dnešní besedě, přednášce, která se jmenuje Media versus realita, jak číst mezi řádky, nemít manipulová. Já se jmenuji Milan Bydlák, jsem novinář a 12 let zhruba se pohybuji v médiích. Pracoval jsem dlouho v lidových novinách, potom ve vydavatelství Mladá fronta. A ta práce v médiích byl můj sen, že jakož to usnu bývá, tak pak se z nich člověk většinou probudí a nebývá to vždy probuzení příjemné. Když jsem začínal někdy v těch 21 při studiu v Lidovkách, byla to týdenní příloha magazín Pátek, tak mi samozřejmě nenapadlo, že média mohou taky kromě toho, že informují o věcech, takže mohou taky třeba manipulovat nebo neinformovat. Ale to byl samozřejmě postupný proces, když jsem na to přicházel, takže není úplně všechno v pořádku, že to není tak, jak by mělo být. A bylo to takové docela zajímavé příhody, když jsem třeba psal o moje velké téma, psal jsem o práci zahraničních dělníků v českých továrnách a odkryl jsem tam poměrně zajímavé věci, jako jak se tady uplácí za víza, třeba z Vietnamu a tak dále, takže se vlastně vozí lidi a každý generuje platky pro všechny české úřady od ambasád v zahraničí přes živnostenské úřady, úřady práce. Mně se vždycky dělí cizinecká policie, takže to vízum třeba stalo 13 000 dolarů, což je docela dost. A já jsem to tak jako by rozkrýval, psal jsem o tom a například, když jsem o tom napsal velký téma do magazínu, tak v deníku v Lidovkách ve stejný novinář, ve kterých jsem pracoval, tak o 5 stránek později třeba vyšel článek, kde se psal úplně pravý opak. To znamená, že to vůbec jako by mi nedávalo smysl. Potom později, já jsem zpočátku nepsal taková ta investigativní témata, psal jsem třeba o zajímavých lidech, jako třeba sportovní Martina Sáblíka, takové ty příběhy lidí z různých oborů, takže jsem se vyhýbal politice a tak dále. Ale potom, když už ta situace začala být ve světě taková, řekněme, divočejší a nejnosnější, tak jsem se k tomu taky dostal. A tam právě mi začalo vadit, že v těch médiích, kde pracuji, tak se o spoustě věcí neinformuje. Na médiích právě není nejzajímavější to, o čem se v nich píše, jako spíš to, o čem se v nich nepíše, jsem postupně zjistil. Jo, je to z různých důvodů, některým z nich se ještě dostaneme, ale v podstatě to, co by většinu lidí zajímalo, nebo to, co bychom chtěli vědět, o čem bychom se měli bavit, to, co je důležité, tak o tom se buď ta média vyhýbají, anebo zjednodušují různě, nebo zkreslují, ale v podstatě ta situace je taková, že lidi, ačkoliv informace se na nás valí 24 hodin denně, tak lidi jsou v podstatě neinformovaní nebo musí si zjišťovat nebo dohledávat informace, pokud chtějí něco vědět. Jinak ta média jim je vlastně nenaservidují nebo nepředloží v té podobě, ve které by zodpovídali na ty palčivé otázky dneška. Myslím, že dneska hodně lidí cítí, že s těmi médii je to špatně, dokonce v České televizi v pořadu Fokus Václava Moravce, který vysílali před několika měsíci, tak se tam moderátor Moravec spolu se svými hosty hovili, že podle nějakého nového výzkumu médiím věří asi 20% lidí. Kdybych si měl typnout, tak bych řekl, že možná to číslo je ještě trochu nadsazené, protože můžu to porovnat třeba podle své babičky, které je asi 83 let a ona vždycky všechno hltala a všechno, co se objevilo v médiích, brala jako absolutní pravdu, že tak prostě musí být, ale v posledních letech jsem poprvé u ní se všiml toho, že už i je to divné, co se tam jakoby říká. Ale kdybychom věřili tomu, nebo brali to číslo, že 20% lidí důvěřuje médiím, tak to asi se shodneme, že není úplně vysoké číslo. Tak
jsem říkal, mnoho lidí si myslí, že hlavním úkolem médií je informovat, ale zapomínají často na to, že jejich agenda může být jiná, a sice vytvářet nebo ovlivňovat veřejné mínění. Média vlastní různé korporace, různé soukromé instituce a často z vysokého biznisu, a samozřejmě to se také na tom musí projevit. Jo? Oni sami o sobě, sama o sobě ta média říkají, že jakoby informují, že jsou svobodná, nezávislá, mají různé takové přídomky, ale jako Coca-Cola taky o sobě říká, že prodává dobré zboží, to všichni o sobě říkají, ale člověk by měl dávat pozor na to, na tyhle ty takové věci a porovnávat si to sám se svými zkušenostmi a s tím, co jakoby ví on, nebo hodně věřit taky tomu svému úsudku a dbát na svůj rozum. Ta média můžeme rozdělit v současné době na takové dva hlavní směry, a to první jsou mainstreamová, ta druhá, tím se říká alternativní, ono je to trošku zjednodušené, ale média hlavního proudu, mezi ta se řadí velké deníky, velké magazíny, velké televize, jsou to vlastně média, která osloví nejvíc lidí, to znamená, ta mají v tom vytváření veřejného mínění největší sílu. A jako opozice těmto médiím vznikají různé blogy, nezávislé magazíny, které se často vznikají na koleně, nejsou za nimi prostě davy lidí, profesionálů, desítky zaměstnanců, dělají to spíš lidi vlastně z nějaké nutnosti nebo z nějaké vnitřní potřeby podávat i jiné informace, dávat jiný úhel pohledu. Mezi takové časopisy vlastně patří i Šifra, časopis, který jsem založil právě proto, že už ten prostor v těch hlavních médiích mi nebyl nakloněn, už byl velice těsný. Nefunguje to tam tak, jak si často lidi myslí, že vlastně tam jakoby nesmí třeba o něčem stát, nebo tak, ono to není nikdy takhle přímo. Ale když se jakoby vyčleníte z toho, nebo začnete se ubírat jiným směrem, tak je to jako v každém jiném kolektivu. A začnete mít trošku jakoby potíže v tom, že jakoby ty vaše věci třeba nechtějí tisknout, nebo vás začnou jako spojit ty kolegové, začnou vás různě jakoby pomlouvat, tak jste taková jakoby černá ovce, ale to není jenom v médiích, to je třeba v práci, když začnete mluvit o věcech, které řekněme vybočují z toho průměru, tak můžete být i v rodině, tak prostě začnete dostávat různé nálepky, třeba že jste se zbláznili a tak, to je jakoby běžné úplně ve všech oborech. Ale samozřejmě v těch médiích, tam je to potom těžší v tom, že když děláte tu svoji práci a chcete ji dělat dobře, a pak prostě řešíte to, že ty vaše články v podstatě jsou tak jako trpěný místo, aby to bylo standardní, že se o takových věcech píše, tak tam to funguje v těch hierarchích, jako v těch různých korporacích, to znamená, že jako napřed řekne ten váš přímý šéf, že to jako asi s tím bude problém, to by se inzerentovi nelíbilo a ještě musí na poradě to nechat schválit šéfem, a tím má taky svýho šéfa, tím má ještě jednoho a tak je tam majitel. Proto už člověk nevidí, ale jenom samozřejmě vidí ten výsledek a ten není moc příznivý. Takže ta mainstreamová média, jak jsem říkal, těm podle těch různých výzkumů věří okolo 20% lidí, což je minimum. A já se dneska vlastně pokusím trošku naznačit a schrnout, pokud se i do hloubky trošku rozebrat to, proč tomu tak je, a hlavně, jaké jsou vlastně ty principy a mediální reality, jak to funguje. A proto jsem to taky nazval vlastně média versus realita, protože ten svět, který popisují média, se od toho skutečného poměrně liší. Jo? Jako kdyby spolu často neměli nic společného, nebo málo měli společného. V tom informování nebo v té mediální té kvalitě mediální práce já spatřuji vlastně takový zlomový moment, který jakoby odkryl, nebo který aspoň pro mě odkryl to, že něco opravdu tady není dobře,
a to bylo, to byly události 11. září 2001. Teď jsme si připomínali 15 let výročí od útoku na USA. Já bych neřekl, že vlastně předtím pracovala ta média nějak výrazně lépe, ale nebylo to tak vidět, jako by člověk si nemusel klást tolik otázek, protože ten svět tak jako fungoval zdánlivě, zdánlivě skvěle, byly ta 90. léta, kdy jako vše říkalo, že vlastně ta liberální, liberální pohled na svět a liberální demokracie v podstatě fungují tak skvěle, že už jako nikdy nebudou žádné problémy, že už v podstatě jsme na to vyzdali a všechno bude fajn. A jenomže na přelomu tisíciletí se tak nějak tato iluze rozsypala jako dneček z karet a právě 11. září 2001 v tom mělo zásadní úlohu. Já teď nebudu dneska vlastně spekulovat nebo snášet různé teorie o tom, co se tehdy stalo nebo nestalo. Já bych to rád na to upozornil právě z toho mediálního pohledu, protože na tom se dá nejvíc pochopit nebo nejvíc vidět v roli těch médií. Mně tenkrát bylo 18 let, chodil jsem na gymnázium a když jsem na to koukal vlastně v televizi ten den, byl to úterý, kolem někdy popoledni, tak našeho času, tak jakoby mě ani ve snu nenapadlo, že jakoby ta média v podstatě mají takovou, takovou sílu. Prostě jsem normálně jako většina lidí tehdy vlastně věřil tomu, co jsem, ne co jsem viděl, ale to, co jakoby ukazovali oni to, co říkali, že se stalo. Ale později, a mnohem později jako novinář, když jsem se tím začal zabývat z různých důvodů hlouby, tak jsem prostě pochopil tu obrovskou sílu médií, která se hrála zásadní roli v tom chápání toho světa po 11. září. Jako asi nejzásadnější moment považuji to, že ty útoky se odehrály nějak prostě ráno a většina normálních lidí, jako my jsme na to prostě koukali a nikdo nevěděl, co se děje. Asi to slovo, které to vyjadřovalo, byl šok. Nicméně v médiích, tam už se informovalo, nebo v podstatě tam to vypadalo tak, že v podstatě je to všechno úplně jasné. Abych byl přesnější. Ukážu to na příkladu dvou důležitých mužů. Ten jeden se jmenuje Louis Paul Bremer a on byl tehdy šéfem největší pojišťovací společnosti světa Marsh & McLennan. Byl předseda nebo prezident téhle korporace, která sídlila ve věžích světového obchodního centra. A on byl také vlastně národním nějakým koordinátorem boje proti terorismu. A tato společnost Marsh & McLennan ztratila 11. září 2001 nejvíc lidí, tam zemřelo asi 700 lidí z této firmy. Nicméně tenhle ten jejich šéf, Louis Paul Bremer, toho dne ráno do práce nešel, protože měl na práci mnohem důležitější věci. On byl už asi hodinu po těch útocích v televizi, vlastně v celonárodní televizi, a teď nevím, jestli mi se pletou ty dvě NBC a CBS, ale to není v tuhle chvíli podstatné. A on tam byl jako host a ptali se ho na to, co se teda vlastně jako stalo. A teď, co by bylo normálně řekno, no tak stalo se to, že prostě došlo k nějakému útoku a nevíme co, tak zřejmě to byl nějaký, prostě by říkal takové ty věci, které by mohl té době vědět, to znamená skoro nic, jenom to, co viděli všichni ostatní. A tenhle ten chlapík, on tam v podstatě začal v té televizi vyprávět to, jakože asi zatím stojí Usáma bin Ládin a že určitě v tom bude mít prsty Irák a Irán a jako teď tam tak jako už házel těmi ciframi a jmény a termíny. A takže najednou on vlastně, když potom to člověk viděl zpětně, tak on odvyprávěl už tu variantu, která se stala základem vlastně té vyšetřovací oficiální verze až o 2-3 roky později. Myslím, 2002 byla první, ale pak byly různě se měnily a tak dále. Dobře, tak můžeme si říct, že třeba to byl odborník a profík a jenom tak jakoby dobře
dobře předvídal, ale ten druhý chlapík, ten se jmenoval Jerome Howard, a to byl šéf jiné velké korporace, Kroll Associates, což byla bezpečnostní firma, říkal se jí také CIA Wall Streetu, protože byla v různých velkých kauzách a dělala špinavou práci. A tahleta firma taky sídlila ve světového obchodního centra a dokonce měla na starost celou bezpečnost toho světového obchodního centra. A jak možná už tušíte, tak Jerome Howard taky nešel v úterý ráno do práce, ale ten šel do té druhé televize, CBS nebo NBC, a ten jakoby šel ještě dál, ten taky samozřejmě říkal, že asi teda to bude Usama bin Laden a taky, že by jako neškodilo, samozřejmě říkám trochu s nadsázkou, zaútočit na Irák nebo to, že bude to tvrdý a budeme muset jakoby asi válčit a tak dále, už to tam jakoby předvyprávěl. Ale co bylo zajímavé, s ním ten rozhovor dělal jeden z nejslavnějších amerických novinářů, Dan Rather. A ten byl opravdu, jako to je opravdu uznávaná kapacita, tak jako nejvýraznější tvář té americké žurnalistiky. A Dan Rather se ho ptal velmi zajímavě, tak jak by to ta média měla dělat pořád. On se ho ptal na to, jestli by takovouhle velkou událost mohl někdo udělat bez účastí nějakého státu nebo bez krytí nějakou vládou, že to je prostě obrovská věc a že to prostě všechno vypadá, že tam byly jakoby výbušniny a tak dále. Takže ptal se tak, jak se měl novinář ptát. Nicméně Jerome Howard tam uklidňoval jeho i diváky, že to určitě není tak, jak říká, ale že to prostě udělali, zase tam odvyprávěl tu verzi, že tam hořel letecký benzín, tak se to sesunulo a tak dále, takže on vlastně odvyprávěl tu další část té oficiální verze. A na čem chci ukázat, že v době, kdy vlastně nevíme, co se stalo, a měli bychom si na to dělat nějaký názor nebo sbírat vlastně ty informace, tak už byli lidi, kteří v podstatě tu naši pozornost směřovali nějakým směrem. A teď si vemte, kdyby vlastně tohleto jakoby neříkali, neopakovali to takhle potom dokola, to svědectví běhala 24 hodin denně, tak bychom si možná pravděpodobně všímali i jiných věcí. Ta naše pozornost by byla například jiným směrem. Například třeba bychom si říkali, proč po nárazu dvou letadel spadly tři mrakodrapy, takové věci jako ty normální, co vás napadnou. Jo, ale tím, že právě v těch médiích dostali prostor tito tím vysoce postavení lidé, kteří už jakoby to, já nevím, předžíkali nebo už vlastně vytyčili ty mantinely toho našeho uvažování, kterým budeme jakoby se zabývat těmi tezemi, tak to velmi, velmi ovlivnilo jakoby ten pohled veřejnosti na to. A právě jsem tady zmiňoval toho Dana Rathera, toho novináře, a on vlastně ten první den těch útoků, když potom spadla odpoledne budova číslo 7, tak on tam říkal, jako, že úplně jednoznačně, k čemu došlo, že vlastně tam vidíme, že tam nějaký hosty, že vidíme v podstatě perfektní řízenou demolici. Normálně to tam říkal tak, jak to vnímal, ale to bylo velmi zajímavé, že on to říkal jenom ten jeden den. A zhruba do týdne začal říkat vlastně to všechno, co říkali ti dva hosté a vlastně ty oficiální kruhy. A mnohem později on přiznal, to bylo asi v roce 2008, že to bylo proto, že se bál, že byl vytvářen vlastně na média a obrovský tlak a že měl strach jakoby o práci, o to, že vlastně ty lidi, kteří by tu práci dělali, takže by kladli vlastně ty kritické otázky, tak jako to má novinář dělat, takže byli vlastně nálepkováni jako nevlastenečtí a tak dále, takže on vlastně nám přiznal, že měl strach a že radši prostě říkal to, co říkají všichni, než aby měl ty problémy. A tím chci taky říct, že spousta lidí vlastně nadává na novináře, nadává na média, že prostě to dělají špatně a že neříkají pravdu, ale bych se chtěl v tomhle trochu zastat, protože ta média se nějak neliší od těch jiných směrů lidské činnosti. Když si vezmete tam zaměstnance nějaké banky nebo korporace, tak v podstatě taky asi nemůžeme úplně jednoduše říct, že by byl zodpovědný za krácení deštných pralesů nebo tak, on prostě má nějakou zodpovědnost, nějakou svoji pozici a jasně, on mohl jakoby křičet někde, jakoby, že šéf je gangster a že jako, to je všechno špatně a tak dále, ale to asi jako, za prvý to nic nezmění a za druhý to není ta cesta, protože my všichni žijeme v nějakém jakoby systému
a ten systém má nějaké hierarchické řízení. To znamená, že vždycky to je, co říká ryba smrti do hlavy. Takže jakoby, myslím si, že jako novináři jako Dan Rad, ano, říkám, on potom to přiznal, jakoby, že asi to nedělali úplně dobře a že se bál, že teda jako to přiznává. Ale ono taky je třeba vidět vlastně ty věci v širších souvislostech, to znamená, jestli tam byly vytvářeny nějaké tlaky nebo tak, tak spíš bychom vlastně měli pochopit, jak to funguje, a než prostě ukazovat vlastně zjednodušeně na jednotlivé jakoby, vidíky, protože takhle si myslím, že nejde úplně, že by to pak bylo jakoby nefér. Tam v tom 11. září z toho mediálního hlediska to bylo jako hlavně zajímavé, že potom třeba se tam objevovaly takové věci, jako že další ten klíčový svědek, který úplně převyprávěl skoro slovo a slovo od slova tu oficiální verzi, tak potom vlastně byl identifikován později jako herec, sitcomový kanadský herec, Mark Humphrey. Ona takhle, ta jeho identita je trošku složitější, tam se vlastně vedli spory o to, jestli je to Mark Humphrey, ten herec, anebo Mark Walsh. Část se přiklání k tomu, že vlastně Mark Walsh byla role tohohle toho herce, a ti, co vlastně říkají, že to nebyl herec, že to byl Mark Walsh, tak tam bych zase dodal, že pokud to byl Mark Walsh, tak to byl jakoby dobrovolník nebo pracovník televizní stanice Fox News, která patří Rupertu Murdochovi. To znamená, je to, buď to byl herec, nebo to byl vlastně novinář, ale to podstatné, jakoby, na co chci upozornit, je, že zase nikdo nevěděl, co se stalo, on tam hlásil přesně, jakoby, proč to spadlo, co se stalo, což nemohl jakoby, vědět. Takže tam chci ukázat to, že ta mediální vlastně úloha v tom byla velmi, velmi důležitá. A zvlášť se to projevilo potom ve válce v Iráku, která začala o 2 roky později. Když si dneska, když byste někomu normálně řekli 11. září 2001, co se mu vybaví, tak spousta lidí řekne, vybaví se mi Irák. 11. září, Irák. Jo? Což je obrovský paradox a je to výsledek vlastně té mediální práce nedobré, protože jak dneska víme, tak Irák neměl s tím absolutně nic společného a přesto jakoby to spojení v mysli se nám vytváří, protože víme kolem Iráku, že se vlastně tam prezentovalo, že to je kvůli tomu, že Irák má zbraně hromadné ničení a že je nebezpečný, pak se ukázalo, že to byla lež, vlastně taky předem připravená, že to tak nebylo, nicméně tohle, to 11. září a Irák, tam už to vlastně naznačilo, nebo už to odkrylo v plné nahotě, to, že v podstatě média neslouží veřejnosti nebo jejímu informování, ale nějakým vlastně jiným zájmům, ať už je to z důvodu, že to dělají přímo, nebo protože prostě musí, že do toho někdo tlačí, ale vlastně ten, kdo chce, tak už vlastně dneska může vidět tyhle ty obrovské rozpory. Když se podíváme do dneška, tak říkám, to 11. září to jenom odkrylo, nebo ukázalo, nebo dalo možnost vlastně nám uvidět to, jak může vlastně realita se lišit od toho, co vidíme v médiích, ale dneska na těch novějších událostech to vidíme v podstatě úplně stejně, ať už je to válka na Ukrajině, v Sýrii, nebo to, co se děje v Německu. To je obzvlášť zajímavé, protože zase Německo a německá média bývají dávána za vzor, ale to, co se děje v Německu, je, že například tam si stěžovali experti různí a hosté ve veřejnoprávních televizích a DZDF, že vlastně dopředu, když tam jsou pozváni, tak jsou upozorněni na to, že za žádnou cenu nesmí mluvit o situaci s uprchlíky, o problémech s uprchlíky, jinak, že bude vysílání vypnuto nebo přerušeno, že už nikdy nikam nepozvou. Což je docela zajímavé. Nebo zajímavé je taky to, že vlastně v této atmosféře tam asi znáte stranu, německou politickou stranu AfD, Alternative für Deutschland, která se profiluje, ona má nálepku jako teďka vlastně krajně pravicová, nebo extremistická, nebo xenofobní, a tuhleto stranu založili v podstatě známí profesoři ekonomie němečtí, kteří jako protest proti euru a proti politice Evropské unie tu
imigrační politiku si přibrala až mnohem později, až když začaly s tím mít Německo problémy. Nicméně vlastně tu nálepku jakoby dostala jako že nějaká extremistická strana, přitom pouze vlastně říká o těch věcech, o kterých se normálně jakoby nesluší kvůli politické korektnosti mluvit. A tahle ta politická strana, když pořádá vlastně setkání s voliči, různé skupinky, tak se setkává s tím, že když se zamluví někde nějaký sál přednáškový, nějakém hostinci, kulturním domě, tak krátce poté, co zveřejní ten termín a začne tam zvát lidi, tak začnou různé vlastně levicové spolky, jako třeba Antifa, protifašistická a tak dále, tak začnou napadat nebo útočit na toho hostinského nebo provozovatele, který si dovolil ten sál pronajmout. Začnou mu říkat, že jestli to jako nezruší, takže mu udělají špatnou reklamu na Facebooku nebo prostě na internetu, na různých sociálních sítích. A v případě, že jakoby mu rozbijou okna a prostě začnou dělat nátlak a vlastně ty slabší kusy samozřejmě to jakoby vzdají a řeknou, že za takových podmínek, že jakoby si nechají ohrožovat biznis a že jako s tím nechtějí nic mít a zruší to. Ti, co to nezruší, tak těmto okno opravdu potom rozbijou. A jakoby celé je to vlastně přikrýváno jakoby v médiích hysterii proti lidem, kteří by chtěli vlastně diskutovat o tom, že třeba Německo nebo Evropa má nějaký problém. A o těchto věcech jakoby se nemluví, což normálně, pokud bychom chtěli se bavit o demokracii nebo o nějaké svobodě slova nebo přesvědčení, tak přece tohle je ideální téma pro noviny, pro televize, že někde dochází k tomu, že někdo má nějaký názor a ví, je za to napadá a tak dále, ale ne, tady jsem mladší, tady je vlastně embargo. A tak bychom mohli pokračovat, vlastně, když se informuje o válce v Sýrii, tak vlastně ta oficiální verze je, že nespokojený lid se svým prezidentem začal demonstrovat a povstal proti jako diktatuře a že válčí proti svému prezidentovi, proti režimu, jak tomu říkají. Nicméně položíme si takovou otázku, je opravdu možné, kdyby třeba my tady jsme se jako dohodli, že jsme nespokojeni s naší vládou nebo s Evropskou unií a rozhodli jsme se, že tady třeba na Václava, což je docela dobrý místo, takže budeme jako protestovat a že jako budeme chtít svrhnout takovou vládu, tak můžeme asi zamyslet nad tím, jak dlouho nám to asi jako vydrží. Mohli bychom někde si pořídit třeba na černém trhu nějaké jakoby zbraně a jít do boje se zvat třeba tisíce lidí, ale myslím si, že bychom skončili nejpozději ve chvíli, kdyby na nás poslali policii nebo armádu. Prostě občané proti jako oficiálním strukturám celého státu, tak si toho jakoby tolik nezmohli, možná nějaké protesty, fajn, ale těžko asi bychom dokázali válčit 5 let a zničit přitom celou zemi. Jo, takže, ale nicméně prostě tohle každý, kdo o tom trochu přemýšlí, tak mu to musí být jiné, ale v těch médiích pořád se valí, že vlastně nespokojení občané bojují proti vládě, nebo že tak to začalo a postupně se přidala, tomu říkají rebelové nebo mírná opozice nebo tak, ale tam prostě bouchají bomby a prostě vesnice jsou srovnávány se zemí, to jsou jakoby tuhé boje. Samozřejmě ten, kdo chtěl nebo mohl, tak postupně začaly se dostávat veřejné informace a sice, že tam nebojují občané proti svému prezidentovi, ale různé teroristické skupiny, že vojáci z 80 zemí světa, kde tam v podstatě všechny tyhle ty typy jakoby najímají normálně jakoby za peníze, kteří jsou tam různé zájmy, americké, saudsko-arabské a tak dále, ale jako rozhodně tam nebojí občané. A pořád se říká opozice, že vlastně proti diktatuře, ale už neinformovala média vlastně o tom, což je velmi důležité, že vlastně syrská opozice, myslíme opozice ze Sýrie, ne ta, která sídlí někde v Kataru, nebo ta je placena z těch zahraničních fondů, ale klasická opozice, jako by ty politické strany v Sýrii, tak oni byli vlastně pozváni normálně do vlády. Oni sedí normálně v té vládě s Basharem Asadem. A dokonce opozice získala křeslo ministra pro národní usmíření, což jako by byla taková symbolická funkce. A oni se normálně podílejí vlastně na tom, řekněme,
jiné vládnutí síly. Ale tady v podstatě vůbec jakoby ta média vlastně to selektuje, vůbec jakoby o tom neinformují. A jakoby každý, kdo by na to upozornil, nebo když připomenu takové, to bylo taky velká kauza, chemické zbraně, že vlastně použil proti svým obyvatelům prezident Assad, no tak fajn, když teda zveřejním tuhle tu zprávu, tak proč bych potom nezveřejnil jinou zprávu, například, že dva věci z amerického Massachusettského technologického institutu vlastně provedli a zveřejnili studii, že ty chemické zbraně podle různé vlastně polohy, podle balistiky, trajektorie toho, jak ty zbraně byly použity, že je použili, že vlastně největší pravděpodobností použila ta strana těch takzvaných rebelů. Oni vlastně teď už víme, že to jsou vlastně teroristé z Al-Kaidi nebo Islámského státu nebo různých vlastně poboček. A jo, takže zase vlastně, fajn. Já nemusím přece jako novinář říkat, jak to bylo, kdo má pravdu, jak to nevím, já mám informovat, já mám se ptát, klást otázky. Takže prostě jenom bych zveřejnil tuhle tu zprávu, že byla vydána a že tyhle ty věci to zveřejnili a pak bych se ptal na to různých expertů a tak dále. Jenomže vlastně ta zpráva jako kdyby neexistovala. Takhle je to vlastně se vším. Takže každý, kdo si dělá obrázek z těch hlavních médií, tak ten obrázek o realitě dnešního světa musí být nutně zkreslen. A to je, si myslím, ten asi největší problém, na který bych chtěl upozornit a co se snažím vlastně vždycky těm lidem říct, aby si dávali pozor a nepřijímali automaticky vlastně různé ty teze, jakože je to hotová pravda. A že jako vždycky, když se o něčem nesmí pochybovat nebo ptát, tak právě je na místě ptát se a pochybovat. Vidíte to třeba na příkladu České televize, tam v podstatě místo, aby jakoby plnila to poslání, že teda má informovat, tak to vypadá jako na nějakém fotbale, jako je ten fandí Spartě, ten Slávy, a prostě nebo kdo nefandí s námi, fandí proti nám. Ale ti novináři by jako neměli být členy žádného fanklubu, ale měli by vlastně nějak uchopit ta témata a vždycky to bude subjektivní, už v tom výběru, jako nemůžete informovat o všem, vždycky zaujmete nějaký postoj, ale musí to být s nějakým cílem vlastně dobrat se toho, jak to asi může být, nebo zpochybnit ty věci, předložit něco a ne jakoby vlastně nálepkovat nebo říkat, jako ten dopředu už je špatný a tenhle ten je dobrý, protože vlastně zřejmě dostává příspěvky ze stejné strany, nebo nevím, čím se to řídí, ale v této souvislosti bych zmínil jednu důležitou intelektuální osobu dneška, a to je vědec Noam Chomsky. On patří mezi nejcitovanější žijící vědce v současnosti, je to lingvista, a vyniká fakt jako kromě neuvěřitelně vysokého intelektu taky schopností argumentovat. A on kromě své hlavní profese vědy se zabývá také právě kritikou společnosti a hlavně médií. A on je tak vtipný a břitký glosátor a argumentačně tak silný, že oni ho postupně vlastně přestali do těch všech médií zvat a prostě dostal úplně červenou, naštěstí máme internet, knížky, takže jakoby on to obešel, samozřejmě tím, že ho lidi znají a poslouchají, co říká, tak to publikum najde, ale on dělá vlastně skvělé analýzy té mediální scény a tady bych upozornil vlastně na techniky manipulace, na které on upozorňuje, jak vlastně ta manipulace mediální může probíhat. Jedním z těch hlavních způsobů je právě nálepkování. To znamená, že ten, který je třeba do té televize pozván nebo se o něm píše, tak vlastně, a chceme ho nějak, řekněme, znevěrohodnit, tak on dostane vlastně nálepku. Jo? Dneska každý, kdo si dovolí třeba zpochybnit to, co mu říká vláda, nebo co říkají politici, nebo co je ta hlavní linie ideologická, tak dostane nálepku. Dřív to bylo konspirační teoretik, tuhletu nálepku postupně vlastně vystřídalo
proruský agent, přesně tak. A teď okolo toho to jsou různé obvinění. Extremista, xenofob, rasista, magor, fašista, šílenec nebo demagog, prostě různé tyhle ty. Populista, výborně. A ještě se k tomu, když je to málo, tak se vlastně k tomu přidá krajně pravicový. Když to vůbec není pravicový a už vůbec ne krajně. Nebezpečný, kontroverzní. Tak. Jo, ale to teďka třeba jako příklad můžeme uvést volby v Rakousku, kde proti sobě stál, to byl myslím nějaký bývalý předseda strany Zelených, von Bern, ten byl na té správné straně, na té bruselské pro unijní a pak proti němu byl Norbert Hofer, ten byl na té špatné straně. Takže vlastně už jenom píšu článek o tom, že budou volby. A co bych jako novinář měl udělat? Měl bych prostě napsat, že je tady Norbert Hofer z té a té strany a Alexander von Bern z té a té strany, ten zastává tyhle názory, ten tenhle a psát o tom. Jenomže když vlastně v první větě řeknu jakoby pro evropský kandidát a u toho druhého napíšu nebezpečný populista, tak už vlastně dopředu ovlivňuju toho čtenáře a on jakoby, když mu to řeknu, 15krát denně nebo 100krát denně, protože dneska ty zprávy běží 24 hodin denně a to jako je každou půl hodinu. Takže kdybych to měl jako jeden den zapnutý, tak jsem jako intoxikovan, takže už v podstatě jako chcem, že to bude celý rok nebo 10 let nebo 20 let. Tak to je jako to odvolají jenom jakoby silné nátury samozřejmě, kdyby sledovali jenom tyhle ty média a mysleli si, že se tam něco dozvědí, nebo že jakoby, nedej bože, se dozvědí pravdu. A takže už takhle se vlastně předjímá, nebo pozveme hosta do televize a tomu dobrému řekneme expert a tomu jinému, který by měl oponovat, tak tomu řekneme jakoby kontroverzní a teď se dodá něco za to. Ale to, nebo vlastně ten Chomsky popisuje, že se třeba pozve takzvaně záměrně slabá opozice. To znamená, že jakoby my sice tam dáme prostor tomu druhému názoru, ale pozveme nějakého člověka, který se může stát snadným terčem, například kvůli své minulosti, nebo že je lehce výstřední, prostě já nevím co, nosí třeba sukni, a když je to muž, nebo tak prostě, že snadno se do něj budu moct jakoby trefit, anebo jako dělá něco, co jako já se můžu chytit a nemusím vlastně argumentovat nebo zabývat se jeho názory, ale právě tím, že třeba, já nevím, jsem před rokem a půl jakoby opil na veřejnosti a čural na náměstí a pak ten rozhovor celý bude vlastně na tom, že to je ten, co čural na náměstí a to je ten, který ho poslouchejte, protože ten tomu rozumí. Třeba Tomáš Halík, že ten rozumí úplně všemu. Takže ten má doktorát, mimochodem jakoby o tom, že má falešný doktorát, o tom se vůbec nemluví, což je fascinující. To je jakoby mravní a mediální autorita, který jakoby je zvládne různá témata. A v podstatě vyšlo najevo, že on nemůže být profesorem, protože mu chybí k tomu titul PhD, což znamená akademický titul, který je nezbytný k tomu. On má pouze vlastně takzvaný malý doktorát a ještě navíc udělal to, že on ten doktorát takzvaně velký měl dostat v Polsku, ale nedostal, protože on tam použil vlastně práci, kterou už použil v jiném oboru, to znamená, já nevím, dělal třeba ze sociologie, použil to v teologii, to se nesmí, už byla napsaná, vydaná a tak dále, ale prostě jakoby podle těch pravidel a zvyklostí by neměl být jakoby profesor a tak dále, ale je profesor a je všude jakoby zván a všude to. A prostě dokonce k tématu, kterým vůbec jakoby nic neví a to, ale on je prostě ta autorita, ten dobrý expert, který teda může být jakoby všude. A pak mu se třeba pozve někdo, například tenkrát, když byla válka na Ukrajině a samozřejmě bylo to neudržitelné, protože tam děli úplně jiné věci, než popisovala ta média. No tak když už to bylo jakoby, když se to nedalo udržet, tak pozvali třeba Jiřího Vyvadila, což je bývalý soudce, je to takový trošku exot v tom, že on si opravdu jakoby často nabíhá tím, že jako fakt se chová svérázně. Takže on je takovým jakoby snadným terčem, protože vlastně on tam většinou předvede nějakou show k tomu.
Takže oni řeknou, vidíte, to je cvok, a pak se pozvou Halíka nebo Romancova a tím jako by bylo zde učiněno spravedlnosti za dost. No jo, ale co, tady jsou desítky, stovky lidí, kteří mají co říct, kteří jsou opravdovými odborníky. A ty se tam neobjeví ani náhodou. Třeba takový Daniel Solis o něm hezky informuje, že? Třeba Daniel Solis, což je zrovna člověk, který jako hovoří sedmi jazyky, je to politolog, který studoval, nebo pracoval dokonce vlastně v Bruselu přímo v těch evropských strukturách, takže on to zná z první ruky. Má perfektní analýzy, jako nikdo podle mě v Čechách nemá znalosti takové hlediska politologie nebo historie mezinárodní politiky, těch souvislostí. Ten prostě beta. A ten, to je výborný příklad, byl pozván do Českého rozhlasu, nevím, kdy to bylo půl roku, rok, a normálně redaktorka mu zavolala, pozvala tam do nějaké debaty, protože asi potřebovala zrovna někoho chytrého a právě v tom spektru, který by jako oponoval tomu obvyklému, co se nám tlačí jakoby do hlavy, takže Dan to přijal. Ale asi hodinu před tím vysíláním, před tím setkáním, tak mu ta redaktorka volala, velice jakoby se cítila trapně, protože mu musela oznámit, že si jako neuvědomila, nebo že nevěděla, že on je na nějaké černé listině a on do toho rozhlasu jakoby nesmí, že ty šéfové jako řekli, že on teda tam nepůjde. Takže ty seznamy skutečně existují? Takhle, já jakoby nechci tady říkat, že jsem nějaký takový viděl nebo tak, ale ona neřekla to přímo takhle, řekla, že on je tam na nějakém, jakoby neřekla, nevím, jestli řekla přímo slovo seznam, ale jakoby tak, jak to říkáte, v podstatě to z toho vyplývá. Jako jsou takový lidi, kteří jakoby tam z nějakých důvodů nesmířeně jsou moc jakoby chytří, jako Čomský nebo Solis nebo prostě zase se jim dávají ty nalepky, ale on teda jakoby opravdu mu to potvrdil, že tam jakoby nemůže a tam se proč, protože on jakoby opravdu mluví jakoby velmi spisovně, je to fakt jakoby intelektuál a samozřejmě jakoby jenom ta jeho vada je v tom, že v podstatě zpochybňuje ta oficiální všeobecně přijímaná tvrzení, ale dělá to velmi jakoby sofistikovaným způsobem. A teď si říkám, jakoby dneska přišla nějaká pomínka, že mám zaplatit jakoby nějaký poplatky za rozhlas, když v životě neposlouchá, tak ale prostě platit to musím. A jako proč by mi měl nějaký čičmunda tamhle a vlastně nakazovat jakoby koho tam z těch našich daní jakoby bude zvát a koho tam jakoby nebude zvát, když já si zrovna chci třeba poslechnout jakoby souvisí. Já nechci, aby to rozhodovali podle toho, jakoby, co má ten člověk za názory, že tam jakoby nesmí. No, v České televizi tam asi taky jakoby nikdo nesmí podle úrovně těch jakoby diskusí, protože to se točí furt dokola. Prostě tam jakoby politický geograf Romancev, který v podstatě taky se vyjadřuje jakoby vždycky ke všemu, když má dovolenou, tak má ještě jednoho nějakého náhradníka ze stejné katedry. Ale jako je to úplně vlastně šílené v tom, že může, samozřejmě může to vysvětlení být tím, že jsou jiný a že prostě ta historka, jak vám taky řekl, jak vlastně se mediálně proslavil psycholog Karel Humhal. To prostě potřebovali, psali novináři nějaký téma a potřebovali nějakého psychologa, který se jim vyjádří k tomu tématu a tak jako jel nějakým seznamem psychologů na internetu nebo v telefonním seznamu, říkal, co to je za jméno, jako Humhal toto, zavolám Humhalovi. No tak zavolal Humhalovi, ten jednou se k něčemu vyjádřil a pak už všichni volali Humhalovi, protože zřejmě nabyli dojmu, že je to nějaká jakoby autorita, že jako třeba zavolat jinému psychologovi jako není dobrý nápad. Takže ono to může být i tou leností nebo tou, jako, že prostě to dělám tak, tak já to taky někdy dělám, že prostě nebo psal jsem článek, jak jsem to udělal, psal jsem článek, říkal jsem, potřeboval bych tady někoho, jsem si projel vlastně archivy, viděl jsem, jo, tady ta psa říká zajímavé věci k tomu, tak ty zavolám, jo, že jako funguje i tenhle ten faktor, jo, ale mnohem spíš funguje ten, že prostě někteří hosté nebo některé názory jsou žádoucí a některé jsou nežádoucí. Teď například, jak jsem mluvil o tom výročí 11. září 2001, tak teďka v pátek České televize tomu zase věnovali celý pořad a byl tam nějaký, jsem si ho překřtil, jakoby soukromně našívený profesor. A to byl nějaký profesor z ČVUT, František Vát, který jakoby byl prezentován jako
expert na nějaké ocelové konstrukce, na stavby, já nevím na co všechno. Ale on tam prostě předvedl takový výkon, že jsem nabyl dojmu, že prostě tam snad ani nebyl rád, možná mu jako řekli, že jako v zájmu vlasti, že by měl tam prostě jít obhajovat oficiální teorie a že by tam měl jako to svou váhou toho titulu nebo toho, že je z ČVU, že by tam měl asi zřejmě spochybnit různé oponentní názory, ale prostě on byl tak jako, to by jako, já nevím, to by musel i maturity z fyziky, jako by propadnout, protože on tam vlastně říkal, že základním argumentem, vždycky, když se ho zeptali na nějakou dobrou otázku, tak bylo, že prostě tohle nezná a že vlastně zná jenom tu oficiální verzi a že nic jiného k tomu jako nestudoval, takže to byla jeho kvalifikační argumentační výbava. A když se ho zeptali, jestli, nebo to se zeptali na nějaké jiné zase přednášce, kterou on měl, co říká práci kolegy, docenta Ivana Němce, ten je z Brněnského vysokého učení technického, a to jako je člověk, který by měl tam být zván, protože on, respektive nějaká jeho studentka si jako téma své diplomové práce vybrala právě nějakou mechaniku, myslím, kolapsu těch budov světového okolního centra. Oni to jako na to dohlížel, pak prostě z toho rozpracovali ještě nějaké větší práce. On o tom přednáší normálně stavařům, expertům v cizině a nikdo v životě neměl proti jeho odborným argumentům námitky, protože ani nemůže. To je jakoby jasný. Ale myslíte si, že by se takovýhle člověk objevil v České televizi nebo že by někde dělali rozhovory k výročí? Ne. To jakoby je mnohem pravděpodobnější, že se 11. září vyjádří třeba zase Tomáš Halík nebo někdo, jsou taky experti při na statiku. Jo, a to je prostě se vším, jo, nebo tam ani nejde o to, aby jakoby oni nějak říkali, jak to bylo, jak to nemá ani novináři, jako to nevíme ani, jo, jak to bylo, ale zase pokud, já nevím, 1500 inženýrů, architektů a tak dále, založí profesní organizaci a vydávají publikace, točí filmy, knížky, píšou přednášky, dělají na téma, že prostě je tam spousta otázek a že porušuje to oficiální vysvětlení vlastně pravidla jakékoliv fyziky na této planetě, tak já nemusím říkat, prostě psát, oni mají pravdu, to je super, ale měl bych prostě informovat o tom, že tady taková skupina je, přednést to, co říká ona, co se jim na to nelíbí, a udělat nějak ty informace předložit, poskládat tak, aby ten čtenář či divák vlastně si mohl to studovat sám, ale nemůžu tajit a tvářit se, že tady žádná taková podentura není. To je jako typický argument proti tomu, že nemohla se ta jakákoliv událost stát jinak, než jak říká oficiální verze, protože kdyby to tak bylo, tak by to přece takzvaně prasklo, tak by to přece vylezlo na povrch a někdo by začal mluvit. No jo, jenomže to je jako nejčastější argument, ale zároveň nejchybnější, protože těch lidí, kteří takto by chtěli mluvit a mluví, jsou stovky, desítky, tisíce, možná, jako, možná všichni, to nevím. Ale ten klíč je v tom, že oni nedostanou přístup do médií, do hlavních. To znamená, oni si musí poradit jinak, musí založit blog, musí založit alternativní médium, musí napsat knížku, musí se nechat vyhodit z práce, musí prostě spoustu věcí udělat, ale jakoby ten klíč je, že rozhodně neudělají s nima rozhovor v New York Times, ani kdyby to byl prostě hasič nebo člověk, který viděl bouchat bomby ve Světovém obchodním centru číslo 7 na vlastní oči, celou tu oficiální verzi zpochybnil. Dneska jsem vlastně na webši přidával video kratičké z titulky klíčového svědka právě Barryho Jenningse, což byl pracovník města Newyorského bytového úřadu. A on byl členem vlastně krizového štábu, nebo toho, nevím, jak se ta organizace jmenuje, prostě ten to štáb záchrany, který aktivoval vlastně při těch mimořádných událostech. Tak on to jedná se zařídil do toho centra, nebo do toho štábu krizového, který měl sídlo právě ve Světovém obchodním centru v budově číslo 7. On tam přijel, šel tam, ale ta budova už byla ráno evakuována a jemu a ještě jednomu kolegovi, který zase byl právní zástupce města New York, tak o tom zřejmě zapomněli říct o té evakuaci.
Takže oni tam jakoby dorazili a to krizové centrum bylo prázdné. On tam říkal, že tam byly ještě koblihy nakousnuté, nedojedené a kouřilo se jakoby z kafí. A nikdo tam nebyl, takže on volal, on říkal, ta budova byla rokována, takže měli byste jakoby tam nebude jít. A když odcházeli, tak vlastně začalo tam docházet k výbuchu, takže vlastně oni šli nějak z 8. do 6. patra a v 6. patře vlastně vybouchly podlahy, zmizely, takže mu tam někde držel. Prostě utíkali zpátky do toho 8. patra a už se nemohli dostat ven, tady nejezdili. Elektřina tam nebyla prostě. A to byla ta budova, kde v podstatě, která byla evakována už v 6 hodin ráno a měl tam úřadovat o tamté starosta do Giuliani a měl tam řídit ty záchranné práce, jenomže v 6 ráno byla evakována nebo vypnuty tam ty mechanismy bezpečnostní a tak dále. A takže on vlastně jako, a tam nebyl důvod, proč jako, když těm útokům došlo až později nebo k těm kolapsům budov, takže prostě to je jedno, ale důležité je, že vlastně oni tam uvízli, těhletí dva, Bert Jennings a Michael Hess, a nemohli se dostat ven. A pak se jakoby ven dostali, zachránili hasiči, ale mezi tím spadly vlastně obě ty věže, věž číslo 1 a věž číslo 2. On pak říkal o tom, že spadly ty věže vlastně až po té, co tam v té budově, kde byl on, hořelo a docházelo k těm výbuchům. Což v podstatě, když to úplně zjednoduším, tak to bylo to klíčové svědectví, které by vlastně rozebralo tu oficiální verzi na šroubek. A kdyby tenhle člověk vlastně dal rozhovory, nebo by je dal, ale kdyby s ním udělal rozhovor ta klíčová média, tak by najednou vlastně celý svět věděl, že to byla jako pleš a že to bylo úplně jinak a celé by to dostalo úplně jiný směr. Jenomže tenhle ten Barry Jennings, který o tom jakoby mluvil, tak potom bylo třeba 50 let, tak v roce 2008, když těsně předtím, než měla být zveřejněna ta oficiální vyšetřovací verze úřadu na kontrolu, jak se jmenuje, prostorné a technologie, ten úřad, tak asi měsíc předtím, než byla ta zpráva zveřejněna, tak vlastně do té doby zdraví Jennings vlastně umřel, takže on už neměl vlastně možnost říct, samozřejmě každý asi myslí, proč umřel, ale jako, důkaz na to nemáme, ale on už nemohl vlastně se ozvat a říct, ale teď to bylo úplně jinak, já to říkám, tak dále. A ten druhý, Michael Hess, který tam byl s ním, tak ten původně vlastně říkal to samé, co ten Barry Jennings, ale později jakoby začal říkat to, co říkala ta oficiální verze, že ten barák číslo 3, teda ten třetí barák, budova číslo 7, spadla kvůli poškození z trosek pádu dvojčat, ale on to vlastně nebe změnil, úplně otočil, ale důležité je dodat, že se stal obchodním partnerem starosty Giulianiho. Jo, takže vlastně ten jeden se stal obchodním partnerem starosty Giulianiho a začal říkat oficiální verzi a ten ji nezačal říkat a umřel měsíc předtím, než byla zveřejněna ta oficiální vyšetřovací verze. Takže vlastně argument, že kdyby to bylo jinak, tak by to prosáklo, je naprosto lichý, protože tam jsou desítky lidí, hasiči, statici, prostě bývalý manažer firmy Underwright Laboratories, která vlastně dělala modely pádu těch budov a ten. Tenhle ten člověk byl vlastně vyhozen z práce po té, co upozornil na to, že ty modely jsou lehce sfalšovány. A pak o tom psal vlastně taky knížky a tak dále a tam těch lidí jsou desítky. Takže to pro běžného konzumenta médií opravdu to tak může vypadat. Dám příklad za sebe. Než jsem začal pochybovat o kvalitě té hlavní mediální produkce, tak já jsem samozřejmě sledoval ta hlavní média jako všichni ostatní, protože mě napadlo, že jsou nějaká alternativní, ony taky v té době ještě moc nebylo. Ale prostě bych říkal, sleduju to, o tom se píše, o tom se nepíše, tak a vůbec by mě nenapadlo taky, že v podstatě ty nejzajímavější lidi mluví mimo ta média, jo? Nebo musí publikovat někde jinde, nebo je to úplně jako až pak, když jsem vlastně dostal tu odvahu, nebo nějak mě ta moje psychika pustila do toho, že vůbec si připustit, aha, co když by to mohlo být jinak, co když bych se měl otevřít jiným informacím, tak když mě tam to moje vědomí vlastně pustilo, no, tak najednou se mi otevřel ten nový svět, protože tam bylo, že lidé říkali úplně jiné věci,
a hlavně ty věci dávaly smysl, na rozdíl od těch vysvětlení jiných. Takže to je prostě důležité pochopit, že pokud chci dostat nějaké informace a pokud chci si udělat přehled o těch věcech, tak jako nemohu spoléhat na jeden zdroj, který jako nějak říká vlastně ještě navíc, nesnaží se mě informovat, ale snaží se mě získat na svou stranu, snaží se mě přetáhnout do toho svého fanklubu nebo mě vyhrožovat, že když se do toho fanklubu nepřihlásím, tak jsem blázen, konspirátor, magor, proruský agent a krajně pravicový, populistický nacionalista. Buď jak tak, jak to prostě různě kombinujou všechny ty nálepky. A to si myslím, že je vlastně klíčový, proč i o tom mluvím tady na těch besedách, aby lidi pochopili, že nemohou přijímat automaticky nějaké věci, které se předkládají, ale že stačí v podstatě jenom být otevřen jiným zajímavým informacím a jenom si je třeba poslechnout. Ono není nikde psáno, že pokud dostanu nějaké jiné informace z jiných zdrojů, že ty na tom budou lépe. Často lidi dělají tu chybu, že po té, co prohlédnou, že se nehraje čistá hra v tom hlavním proudu, tak oni jdou z toho jednoho extrému do druhého extrému a najednou vlastně se přehoupnou z důvěry v média, důvěru bez zbytku, nějakou absolutní důvěru v ta alternativní média, ale dělají v podstatě tu stejnou chybu. Dělají tu stejnou chybu, protože bez nějaké své práce nebo bez svého přičinění vlastně přijmou zase něco, co jim někdo říká. Takže tam pak můžou vlastně úplně se dobyli nějaká kravina na alternativním webu a on tomu věří jenom proto, že to není v těch hlavních médiích, to taky není jakoby cesta k tomu, jak se dozvědět něco a tam je opravdu jenom nějak třeba se řídit tou intuici, nebo tak jako říct, jo, tady jsem dostal tu zprávu, tam mluví trochu jinak, tak jak to je, a třeba si zadat jenom do Google fakta z té zprávy, to se stalo, nebo tamhle vyšlo to, a prostě trošku si to jenom jakoby prolustrovat, jo, a nebo si říct, jo, to je zajímavý, aha, tak tady to zpochybňuje, no, to je možná tak jenom to jakoby nechat, vlastně nic s tím třeba nedělat, jenom to vědět, vzít to na vědomí. A ono, když takhle budu dělat a otevřu se těm novým věcem, tak pak se prostě může začít skládat ten obrázek jiný, jo. Ale je tam ještě jeden problém a to je problém psychologický, protože spousta lidí to jakoby neunese, jako to jejich ego nebo vůbec to jejich psychika, protože teď si vemte, jako by mě se to stalo taky, jo, někdy v roce 2006 nebo 2007, nebo to, že jsem si říkal, no moment, jako to, kdyby to bylo jinak, než jak jsem tady si zaznamenal, nebo jak jsem si myslel, tak to znamená, že jako by mě jsem byl jako podveden nebo obelhan, že ono to taky jako člověk nechce úplně být za toho blbce, tak potom jako se to v něm bere a teď jako si říkám, to znamená, že by to bylo jinak, to je ošklivý, tomu se mi nechce věřit, tak pak různě člověku může být, že se mu udělat jako dočasně špatně, ale pak si, když to překoná, tak si pak jakoby zvykne a začne být v podstatě, vyjde z toho programu, že to, co mi říkají ty oficiální média nebo místa, tak je pravda a pak začne být mnohem svobodnější, začne se mu jakoby dýchat lépe, protože si začne všímat těch jakoby různých paradoxů a v podstatě jako pitomostí, které jako jsou schopný v jedných zprávách jako říct věc, která se za 5 minut popře úplně jinou věc, jde to protichudně a jako nikdo se nedíví a tváří se do toho, jako, že to je normální, tak to pak si začne jako člověk všímat, takže tam je to jenom na té ochotě nebo touze jako se něco rozvíjet nebo nebýt manipulovat nebo prostě nějak se tomu postavit, protože to je jenom otázka času. Jo? Samozřejmě, když se dostane člověk na to roztestí, kdy pochybuje o tom, čemu věřil dosud, nebo co se mu předkládalo do té doby a možnosti přijímat informace z jiných zdrojů, tak má na výběr, že buď jako předstírá, že se nic jako nestalo a bude sám sobě namlouvat, že je to v pořádku a zůstane v těch vyjetých kolejích, anebo se otevře.
Tam se v té souvislosti ohromně líbí film Truman Show s Jimem Carreym v hlavní roli. To je, nevím, jestli jste ho viděli, ale to je fantastický film o tom, že Jim Carrey byl jako kojenec s nějakou ústavou, že ho předem vybrali, že bude hlavní hrdina reality show. Vlastně všechno kolem něj je reality show, on je v jednom gigantickém studiu, to je takový jakoby ostrov, a aby on z něj nikdy nechtěl odejít, tak v podstatě mu na programu nebo nechali ho prožít takový záležitek, že se jakoby topil jako malý, takže on, protože je to na ostrově, tak nemá touhu nějaký jet na té lodi z toho ostrova pryč, takže žije vlastně v tom svém světě, chodí do práce, přítelkyně, domek, všechno je fajn. A všechno je super do té doby, než jednoho dne z nebe spadne reflektor. Jo? A teď on na to kouká samozřejmě a teď zase má ty dvě možnosti. Buď bude předstírat, že je úplně normální, že padají z nebe světla, jako reflektory z natáčení, a nebo si řekne, jako sakra, co to znamená, že tady na mě spadlo světlo. A on naštěstí zvolí tu druhou možnost a začne prostě cyklovat otázky, proč spadlo z nebe světlo. A najednou vlastně zjistí, že to všechno kolem něj je jako jinak a teď vlastně bojuje o tu svobodu. A teď ty miliony lidí, co dívají na tu, se dívají na tu reality show, hlavní roli s ním, a tak oni mu fandí, aby se z toho jakoby dostal a vůbec si neuvědomují, že to je jako návod pro ně, že oni v tom žijou taky. Jo, že někdo na to kouká, jo, díky, ale vlastně vůbec nevidí to, že on jim jakoby ukazuje, že by to měli udělat taky, vymanit se z těch stereotypů a tak dále. A to je jako skvělý film, který vlastně je podle mě úplně nedoceněný a který v podstatě, to je takový ten film, který se říká mind-blowing nebo mind-changing, který když člověk uvidí, tak si začne uvědomovat jako o tom našem světě spoustu důležitých věcí. Jako, co víc k těm médiím říct, no, jako, já bych ještě možná přeci jenom se zastavil u toho Chomskyho, abych ještě třeba vám nějak připomněl nebo vás upozornil na ty manipulační techniky, ty mi přijde zvlášť zajímavé, tak říkal jsem tu jednu, to je to nálepkování, a druhá zásadní je, že on to popisuje jako, že vymezený prostor, zkrácený. To znamená, že ono to může z dálky vypadat, že máme tady perfektní svobodu médií, že se přece každý večer v televizi hádají, že si tam každý může říkat, co chce, že to je jako plně svobodné. Nicméně Chomsky říkal o tom, že je to jenom v tom úzkém rámci povolené. To znamená, že ano, vy můžete se bavit o těch určitých tématech, můžete se tam jakoby pohádat, ale nesmíte porušit ta pravidla nebo nesmíte opustit to hřiště, musíte hrát podle těch pravidel. To znamená, dokud nezačnete zpochybňovat smysl té hry, tak můžete opravdu říkat, co chcete. Ale jakmile se zeptáte, jako, no, a není ta hra nějaká jako blbá, tak pak vás přestanete televize zvát jako toho Chomskyho. To znamená, to je velice důležité si uvědomit, že tady je jenom nějaký vymezený prostor, ve kterém se můžeme hádat, jestli já nevím, no, má se jít v důchodu do 60 nebo v 65, nebo jestli mají nosit kalhoty nebo mikáby, nebo to je to prostě to, tak o tom se bavit můžeme, ale o tom, jestli jako tady nedochází k nějaké manipulace, tak to už ne. Jo? Takže to je další technika manipulace, ta třetí, to že taky nakousl, že to je ta záměrně slabá opozice, znamená, že se vybere nějaký snadno znevěrohodnitelný člověk, že není třeba úplně, třeba Chomskyho si tam nepozvou, pozvou si tam nějakého člověka, který ho můžou prostě uvěřit na něčem, nebo prostě si z něj udělali legraci a ten divák automaticky má, že jako ten člověk není důvěryhodný, nebo vůbec, že reprezentuje tu stranu, která si reprezentuje takovýhle člověk, tak určitě nemůže mít pravdu. Jo? Další manipulační technika. Manipulační technika asi spočívala v tom kruhovým argumentu, že jelikož to nebylo velkých médií, to není to pravda. Mm-hmm. A tím pádem prostě ten, kdo čte pravý prostor třeba, tak je prostě nácek a to, co tam je, není pravda a rozumný člověk to nevěří. Tady je dobrý poradce jeden, který to dokáže skvěle rozlišovat v úvozovkách.
jmenuje se pan Jakub Janda. Z Evropské hodnoty. Ano. Evropské hodnoty, gay, pornohrec. Ano, tento pán. Na to velice z evropských fondů dělá fundované analýzy. Tomu rozumíte, má ty zkušenosti. Tomu rozumí. Doporučuji. Zkušenosti. Think tank. My myslíme, tank, ostatní ale, ne. Ale jakoby, tam je to už je pak sofistikované, protože i kdyby vlastně oni pozvali do těch médií někoho, kdo dokáže argumentovat a má co říct, tak tam je jeden zásadní problém, že tím, jak vlastně ta média jsou založena jenom na opakování toho, co přece už všichni víme a co je ta jediná daná nespochybnitelná pravda, tak ten má v tom minutovém prostoru, který ostatně to jenom zopakuje, super, moderátor ho pochválí, ale co ten druhý, kdyby jako měl říct, že vlastně to, co říkal ten první, je úplná kravina, že se na to musíme podívat z úplně jiného úhlu, tak ten to asi v těch 20 vteřinách jako nestihne, mě vlastně to nenechají vůbec doříct. Takže on tam něco začne blekotat a on se tam nemůže vejít, protože to nemůže zvládnout. A pak řeknu jako, čas nás tlačí, díky, Franta Vomáčka, ve spolku, můžete jít domů a už ho tam nikdy nepozvou, jako, protože prostě ono to nejde. Tak jak jsou ta pravidla nastavena, tak se ani nikdy nic zajímavého říct nemůže. Tak tam je to je velice, velice vlastně složité. A to myslím, že jsou takové ty základní techniky, ale myslím, že nejvíc funguje to nálepkování, protože dneska, ať se podíváte kamkoliv, tak vlastně je to černé nebo bílé. Tady vlastně se nevede žádná diskuze, tady se jenom hodnotí příslušnost k tomu fanklubu. A to je tak obrovská manipulační technika a je to tak silné, že zasahuje to mezi lidské vztahy. Zasahuje to mezi lidské vztahy, ničí to rodiny, pracovní kolektivy, ale hlavně to nelze vůbec těm lidem vyčítat, že tomu podlehnou, protože ne každý je tak psychicky silný, aby kdyby projevil svůj názor, byl onálepkován a začali se mu posmívat někde v práci nebo rodině mu říkat, že prostě úplně mimo a to je obrovská jako šikana. Tomu se nechce člověku čelit, takže vlastně spousta lidí si jenom něco jiného myslí, ale neodvažuje se to říct. A já jako, když bych hodnotil tu dnešní mediální scénu, tak bych se nebál ani říct, že je to úplně stejné jako za komunismu. Ale trochu horší. Upřesním to v tom, že když se, já nevím, za komunismu v těch oficiálních médiích něco psal, tak to bylo tak jako hloupě udělané, že v podstatě každý věděl, že to jsou kraviny a ty svoje potom nějaký ty debaty se vedly někde třeba doma nebo v hospodě nebo tak, že nebo jsme si to mysleli a všichni to věděli, že to prostě nějak jinak a tak to jakoby přijímali, jenomže dneska je to sofistikovanější, takže ta manipulace není až tak patrná na první pohled, ale ty principy jsou stejné, protože kdyby někdo jakoby vyjádřil opozici a nesouhlas, tak prostě začne být jako pranířován, šikanován, označován za dokonce nejen označován, ale ještě jakoby vyobcováván z těch různých jakoby slušných společností a tak dále, takže začnou říkat, mažu si vás z mobilu, teď si začnou hádat různě a tak dále. Takže jak řekla tady slečna, jako to je přesně tak, to jakoby zasahuje ty mezilidské vztahy, takže člověk jakoby se musí učit být i politikem, protože když přijde někam, zapomene, že jako ne všichni třeba se pohybují na té stejné vlně a ne to tak jako by musí velmi vážit slova, protože kdyby řekl něco kacířského, tak oni ho začnou třeba jako budou chtít dát jako napít nebo najíst. No. Prostě budou a to je ale to je jako ukazovat. Ukazovat na tyhle mezilidské vztahy a pozoruju úbytek přátel jako svých nebo ta polarizace poslední 3 roky tak postupuje, že já už nevydržím hodinu se jet s některými svými přáteli, protože jakoby ten nárok na mě, jako na tu toleranci, už je takové blahosklonosti, prostě musím sklouzávat. Že a to takhle nebylo. Prostě před 10 lety mohl chodit socdemák s ODSačkou a bylo to takový jako veselý, jako že vypadníš tý Sparty a tý Slávy, ale oni se neskončili jako na té velké koalici, že jo, tak politika prostě to tak nebylo, ale teďka prostě mě odpadávají přátelé. Mému přítelovi dali předchozí 2 holky košem kvůli politickým názorům, když ho představili doma. No a pak je ještě ta cena, ta psychologická, jak jste hovořil.
a to je možná ještě horší. A to je vlastně ten pocit jako zrady celým systémem společenským, což je asi jedna z nejhorších věcí, která se vám může stát, že pokud bychom tu myšlenku vedli dál, že někdo prostě jako zapříčinil smrt těch tisíců lidí a to trauma a vraždění svědků a dělat to jako plánovaně, tak tím se bortí všechno. Tím se bortí úplně všechno. No tak, a proto taky... Já bych možná to... k tomu řekl, já se snažím ty věci brát trošku z pozitivnějšího hlediska. Vy říkáte, že vám vlastně mizí přátelé, ale skutečnost není třeba taková, když se na to podívám z jiného úhlu pohledu, že oni to ani přátelé nebyli, že se spíš otevírají oči a že se projevuje, že to spíš byla iluze přátelství v těch lidech, že vás nebrali takovou, jaká jste. Spíš jakoby, jo, že vlastně... spíš se mění ty... řekněme, argumenty nebo kritéria, já jsem nevnímala třeba před 10 lety, že by politika byla vůbec jako téma v těch stazích. To prostě byla věc jako soukromá, nebo která se nevynášela na povrch, ale teďka prostě, když jako já se s někým sejdu a on řekne, no ten konvička, to je prostě hrozba té společnosti a tohle. A moje kamarádka, že o tom prostě hovořila včera prostě, já jsem viděla to video a teďka sedím s někým. Prostě jako ho taky znám osobně, znám ho 10 let a tohle a on mi jako tvrdí něco, co prostě úplně zjevně není pravda. A já jakoby nemůžu na těch jako dvou stranách prostě sedět, prostě to nejde. No, ale zase to je ono, ono se to tak jakoby čistí a selektuje, ale třeba zase to je přirozené, že se to jako změní a vy zase potkáte jiný lidi, jiný přátelé, takže... Je to nevyhnutelný, ale a on to, ono je, jakoby dřív se to neřešilo, nebo dřív na tyhle ty témata, dřív jsme se v podstatě jakoby hedonisticky jenom jako užívali v tom, že prostě všechno bylo docela fajn, že to jako fungovalo, a, takže ty problémy se jakoby neřešily, jenom že teď to v podstatě všechno, všichni ty kostlivci lezou a sypou se z těch kří, z tunou odpadků, který jsme tam jakoby odklízeli. Takže ono to jako by najednou, protože ten svět je zblázněný v podstatě na pokraji války a ekologické katastrofy a toho všeho, takže ono vlastně se to stává tématem i v těch hovorech, kdy dřív se řešil jenom to, jako by kam budeme večer jako by na pivo. Taková ta 90. leta byla asi nejhezčí, že jo, v tom kapitalismu. To bylo jako růžový... Budování ty iluze, to nabalování a pak bum, to jedenáctým zářím to začalo právě, i u mě. Právě, to vlastně označuju jako fakt za ten přelom jako ve všech oblastech i v těch mediálních, ale teďka je to tak a prostě se to nějak vlastně odděluje. Ty lidi, kteří chtějí něco vidět a vědět a kteří si uvědomí, že to takhle dál nejde a pak ty, kteří si zuby nechty hájí ty své pozice a vlastně jim taky není dobře, ale oni se tak strašně bojí té reality, že oni se to snaží jakoby odložit. Pak to na ně stejně spadne, protože až to jednou jako praskne, nebo až opravdu něco odtajní, nebo proto, tak jim bude hůř, než nám bylo, když tam jsme si to přiznali. Tam je problém ten, že oni se mají ještě pořád příliš dobře, že jim ještě nedozrali ty tzv. Biosociální tlaky, aby pocítili ty účinky i na sebe jo, nějak výrazně. Ale ono to přijde, ono se dostane i na ně a oni pak je otázka, oni ty lidi si nechtějí potom jakoby stydět, že se mýlili, jo? Tam hraje no, to roli to ego, ale to ego praskne stejně, jde jenom o to, jestli dřív nebo později. No ale je to bohužel opravdu daný tím strachem, já jsem se bránila 3 roky ukrutně. Jako fakt ukrutně, já jsem říkala, ne, jsi blázen, prostě to je negativní, já z toho noční můry a tohle. A fakt jsem pak třeba začala poslouchat Slobodný vysílač, byla válka na Ukrajině. Prostě já jsem nespala jako celý týdny z toho, co jsem prostě slyšela třeba od těch určitých svědků. A vždycky jsem pak to rádi jako vypnula na pár měsíců, než to zase od někaď vylezlo. A jako srovnat se s tím, že fakt už jako není ten blahobyt a ta pohoda. Já jsem vyrostla v těch 90. letech. Prostě do nás ve škole nemustili na to a EU a hospodářský růst prostě a já jsem měla dítě a teďka jako... A všechno je zbořený. Všechno je pryč. Ne, všechno jinak. Strašný. Ale mý ústavníci to, lidi od 30 jako se vůbec nechtějí jako
odzdávat protože tý ještě jakoby nevinnosti mládí, protože pak člověk přijde o nevinnost. No, třeba Češi, to, což mě přijde fascinující, jakože v Německu se dějou fakt věci, jako který, tam se jako o tom nemluví, tam třeba jako to dělají tak, že vlastně, když se tam jako rabuje v obchodech a tak dále, tak aby ti obchodníci, kterým jsou ty krámy jako vykrádávali, tak aby jako neventilovali to na veřejnost, tak se jim zaplatí jako škody, oni si vždycky řeknou, kolik jim to tady rozbili, tak tam se jim třeba různě to zaplatí a tak dále, takže tím se to udrží, nebo určitě mi o tom ta média neinformují, ale ty lidi to samozřejmě vnímají, jsou naštvaní, teďka Merkelová, že prohrála ty zemské volby a tak dále, ale jako tam se dělou fakt neuvěřitelné věci, narůstají problémy, sociální tlaky, ale třeba Čechům je to úplně jedno. Češi si myslí, že je to všechno super. Protože se ta válka na Ukrajině, to je daleko, je to vedle Slovenska. Ještě nemáme v ulicích tady. No a právě, ale jakože dokud to nezačne, tak vlastně člověk je takový, že když jako sousedovi hoří střecha, ale nevypadá to, že to přeskočí na jeho střechu, tak řekne, tyhle, to je chudák, to je smolář. Pošlu mu dárcovskou SMS-ku, nebo mi pošle někdo jiný. Ale tak prostě, jestli mi to netýká, tak to neřeším. Jo. Ale jako, ono samozřejmě, když se to děje, jako, když se zničil nějaký Irák, tak kdo se stará o Irák, umřelo milion lidí. To prostě, je jedno, to není vás. To je jedno, jako to, tak jsou divní, jako, tak si to řeší sami. Ale prostě, teď mě na Ukrajině, teďka prostě Německu jsou jako nepokoje ve Francii, ale Čechům to nevadí, protože se to prostě netýká těch. A lidi mají bohužel tu vlastnost, že jako nedokážou předvídat. Mě třeba fascinuje ten argument, jako že se posmívají ti povinní optimisté, kteří zastávají, jako že teda všechno jde tím správným směrem. Oni říkají přece, lidi jsou blázni, proč se starají o uprchlíky, proč se znepokojují uprchlíci, když tady žádný jako nejsou. A ten logický argument by byl přece tak, no, jako máme čekat, až sem pošle milion a pak si říkat, jako, že milion je moc. Nebo, takže přece to je logický, že když je to v sousední zemi ten problém, tak se nás to týká taky. No, to je přesně ono, jako, že někdo se tím nechce zabývat, protože to není pohodlné. Ale to neznamená, že předtím uteče. A to je podobně jako se stravou. Jo? My víme, že jíst třeba mastný nebo tučný nebo takové věci není v pořádku nebo příliš sladký. Víme to do té doby, dokud nedostaneme tu rakovinu nebo ten infarkt. A potom po té rakovině, po tom infarktu se to změní a už najednou se takhle stravujeme. Ale my to víme spoustu let dopředu. A neděláme to. To je úplně stejné. Lidi se prostě nechtějí měnit, dokud nemusí. Dokud nemusí. A tím bych asi jako nějak teďka vlastně uzavřel asi už to své, protože myslím, že od těch médií, že jsme si vlastně ty hlavní věci nějak řekli, že jsem fakt chtěl upozornit na to, že opravdu jako dokážou hodně zkreslit a ještě možná bych to uzavřel tím, což obvykle mám jako nejlepší příklad toho, co všechno se dá v médiích vlastně vytvořit. A je to zase páté budovy číslo 7, 11. září, kdy ona spadla vlastně 17.20 našeho času a 17.00 byly zprávy na britské televizi BBC a ještě asi v 16.20 nebo 16.30 na CNN. A jsou dvě hlavní jako nějak dvě hlavní veřejné nebo mainstreamové televize. A teď v podstatě jako obě ty reportáže začínají tím, že dostali jsme zprávu, že se zřítila budova číslo 7, 47 patrový mrakodrap, ten a ten, z toho a toho důvodu. A teď vlastně ta reportérka Jane Stanleyová mluví a tam za ní to popisuje, všechny ty detaily. A jako říká, že to spadlo a barák prostě stojí v horizontu prostě za ní a spadne až za 20 minut, respektive v případě té CNN spadne až za hodinu. A teď zase, jako to už je pro normální člověka jako důvod ke znepokojení, ale přesto prostě se to obhajovalo tím, že to byla chyba. A já jsem vlastně v tom jednom článku, když jsem o tom psal, tak jsem říkal, to je asi taková chyba, jako kdyby vlastně fotbalový komentátor oznámil divákům, že o přestávce, že ve druhém poločase běhne na hřiště dvouhlavé tele a vstřelí gól. Pak se to jako stalo a ten moderátor řekl, že to byla jako chyba. Já si to jenom ujasním.
To je... Oni oznámili zprávu 20 minut předtím, než se stalo. Mm-hmm. To je potřeba říct nahlas. Přesně tak. Opakovat. A já bych na YouTube kanálu Šifry nebo na webu Šifry, máme to vlastně v těch článcích 11. září, kde já jsem k tomu dělal vlastně české titulky. Je to prostě video, oni ho samozřejmě potom, když na to přišli, že se stala ta chyba, jo, tak chyba. Ho BBC smazalo z archivu a nějaký zpravodaj BBC, který působil v Čechách a teď je v nějakých novinářských soutěžích v Porotách, tak byl jenom v Hyde Parku České televize, tam se ho na to nějaký zvídavý divák ptal, jakože co říká, že tomu, že ta jeho kolegyně to takhle jako by oznámila předem, on řekl, to není pravda, nic takového se nestalo. Jo, samozřejmě, BBC to smazala z archivu, se to nestalo, jenomže naštěstí, co se jednou nahraje na internet, už tam zůstane, takže to video jakoby kohuje a jsem se to taky stál, kdyby to pak smazali ještě, tak prostě, ano, urazňuji, že prostě hlásí, že dostali jsme zprávu, že 47. patrová budova Solomon Brothers, tak se jí říkalo, budova číslo 7 se do obchodní centra spadla, kvůli poškození blablabla, a tam stojí a stojí a stojí a nic se nestane. A pak 17.20, když ty zprávy už jsou jako v konci, tak najednou dá kodomeček z karet, zhodí se do sebe, za 7 vteřin, 100 metrů vzdálená dvojčat, se 6 nebo 7 hodin po 5. To je přece nespochybnitelný. Je to nespochybnitelný, ale jakoby na tom ilustruju tu sílu těch médií, to je tak obrovská, že vlastně, když, já nevím, Martin Bem řekne, že slon je modrý, ale BBC prostě bude celý den opakovat, že Martin Bem se mýlí, protože slon je růžový, tak ten slon prostě bude růžový. Jo, podle toho, tak oni určují vlastně tu agendu, oni vytváří veřejné mínění. To samé je, že já jsem třeba, když jsem psal ten seriál, kde já jsem zařil, jak jsem spoustu informací, nebo vlastně většinu informací čerpal z těch mainstreamových médií, protože tam se o tom psalo, jenom ne v souvislostech. A například zpráva o tom, že úlomky, asi půl centimetrové úlomky kostí obětí s dvojčacem našly v roce 2016 na střeše banky Deutsche Bank, která byla někde blízko, tak ta zpráva se objevila v New York Times, ale na straně někde na straně 12 dole, nebo na straně 6 dole, jako by to byla malá zpráva. Ale vlastně to veřejné mínění určují ty zprávy, které se objeví na titulní straně, které se omílají 24 hodin denně. Jo? A to je to, co mi přijde jako úplně fascinující, prostě pro každého, kdo chce vědět, že to je jinak, tak si může pustit video. Jane Stanleyová, reportérka BBC, hlásí pár budovy. Prostě předem, než se stal. Ale zase někdo z toho vyvozuje důsledky, že BBC v tom nějak jelo, nebo CNN v tom jelo. Ne, to není pravda. Jenom někdo, kdo prostě věděl, co se stane, tak to jako by tu zprávu pustil do světa dřív a nějak se to nepovedlo na Česko. Buď ta demolice měla proběhnout dřív, nebo vysílání později, nebo tak. Prostě jenom se nepovedl timing, ale jako by za to nemůže ta reportérka, co tak ona věděla jako budovu 7, to potom nikdo prostě nevěděl, všichni znali dvojčata, takže ona řekla, dostali jsme zprávu, ona nelhala, ona to nedělala špatně. Jenom je na tom pozoruhodné, že jako by kdo jí tu zprávu řekl. Jo. Právě to je fascinující, že oni můžou jako ta média dovolit všechno, protože ona určuje tu mega agendu a když těch lidí, já nevím, jsem o tom psal, těch lidí o tom pádu budou vědělo dopředu prostě mraky, o tom věděli dokonce všichni lidi, protože všichni ty důležití lidi ve světě financí, protože prostě tam docházelo k obrovským pohybům na burzách, to znamená týden před 11. zářím začít obrovské sázky na to, že poklesnou akcie United Airlines, American Airlines a hlavně, jakoby, myslím, že to by si zasloužilo zmínit jakoby časem, tak, že vlastně majitel světového obchodního centra byl Larry Silverstein, což byl developer, mocný s mezinárodními kontakty a to je fascinující to, že ty budovy vlastně patřily od jakživa městu nebo jakoby nějaký části města, takový polo úřad, polo soukromá společnost, myslím, že jmenuje New Port Authority, já nevím, jestli má to nějaký složitý název, ale jakoby, když to zjednoduším, tak to patřilo městu nebo organizaci, která spadala pod město, New York a New Jersey. A ty budovy
měli problém vlastně s asbestem. To znamená, že ta izolace nějaká byla z asbestu a asbest je karcinogenní. To se přišlo už někdy v 80. letech a 70. letech bylo postaveno v Světové obchodní centrum, takže co s tím, že jo. Ale potom dokonce nařídil vlastně soud vlastníkovi tedy městu, aby byl ten asbest nějak odstraněn. No já vím, že to stojí prostě miliardy dolarů, to není žádná sranda. Takže vlastník několikrát žádal o to, aby mohly být ty budovy strženy řízenou demolicí a postavili by se prostě jednoduše nový. Jenomže právě kvůli tomu asbestu se to nedalo udělat, protože ten asbest vlastně, když se po Manhattanu a po celém New Yorku jakoby rozšíří, tak to je jedovatý, to nejde prostě, takže nebylo řešení. Byl to finančně, to bylo prostě propadák z hlediska jiného, že nebylo to vytížení nějak na prostě prodělávali ty budovy. Takže v téhleté fázi vlastně získal ty budovy ten developer Larry Silverstein, byl to myslím v červenci 2001, což je dva měsíce před 11. zářím. A si říká, tak to by člověk řekl, to je volné, když kupuje něco, co se musí, do čeho se musí investovat 10 miliard dolarů nebo 15 a prodělává to. No jenomže ten vůl na to vydělal, že? Takže on udělal to, že vlastně to koupil a pak si to pojistil na protiteroristickém útoku, dokonce proti různým teroristickým útokům a tak náhoda je blbec, že jo? A tenhle ten typek teda zahajoval vlastně každý den tím, že v 8 ráno snídal v restauraci Windows on the World ve 101. patře Světového obchodního centra s těmi novými nájemníky. Snídal a každý den stejný program, začíná ten den tam, schůze a tak dále, setkání s nájemníky. A jediný den, kdy vlastně tenhle ten Larry Lišák vynechal, bylo 11. září, kdy ho manželka objednala k dermatologovi, takže on jí pak jako už médiích děkoval a říkal jako, já jsem jí nechtěl poslechnout, já měl tolik práce, ale prostě drahoušek můj mi zachránil život, že mě dokopal k doktoru. A stejně tak vlastně na té schůzi v té restauraci měli být jeho syn a dcera, kteří byli ve vedení té společnosti Silverstein Properties a ty měli vlastně nezávisle na sobě asi 20-minutové zpoždění, takže ty taky jakoby nezemřeli a ředitel společnosti Jeffrey Warkington vlastně odešel z té schůze asi minutu předtím, než to spadlo. Takže jakoby měli všichni štěstí, no a pak už se vypláceli pojistky, takže jakoby pak už to bylo lepší. Jo, ale prostě tak to je a jako stačilo jenom, říkám, kdyby ta média měla svobodu a mohla o tom informovat, tak bychom se dozvěděli mnohem dřív, jako, že to všechno bylo jinak. Ale říkám, tohle to jsou jakoby události, říkám, s tím informováním o 20 minut dřív, které jako, kdy ilustrují jenom to, že ta média mají tak obrovskou moc, protože nejenom, že dokážou jakoby vytvořit agendu nebo to veřejné mínění tak, jak je potřeba, ale dokážou i přikrýt, když se něco nepovede. Ono to tím hlavně neskončilo, to To se nestalo, to určitě Izraeli Times, to určitě jsou nějaký konspirační magazín. To jsou právě proruský. Jako, no, no právě, jenomže říkám, ty věci jsou i v těch, jenomže tím, že se to vlastně izolovaně ty různé zprávy tam jakoby objevují, tak z toho jako je velmi náročné vlastně vyselektovat to. Jak říkám, proto jsem dělal i ten seriál, protože jako to je moje práce, že jo, jsem novinář, tak ty informace nějak s nimi pracovat, tak jsem to jakoby v podstatě sezbíral a předložil. To už je potom vlastně na každým, jo, ale říkám, tímhletím myslím, že bych mohl skončit jakoby tou BBC CNN, protože to je prostě unikát. A teď bych asi normálně zahájil nějakou volnou diskusi, nebo že určitě, jestli máte nějaký jakoby dotaz, nebo třeba něco, co bychom tady mohli probírat, tak myslím, že můžeme se bavit tak nějak jakoby už volně. Já bych se vás zeptala, kde vy osobně cítíte tu hranici mezi
těma skutečnýma konspiracema, ve smyslu tématama a teoriema, které jsou velmi obtížně průkazní, jako, protože asi jste se s tím taky setkal, že prostě ano, máme tady 11. září, prostě dobře, pojišťovací podvod, politické kontakty, nějaké, nevím, vížené jasné tajné služby, prostě zabíjení svědků a pak prostě, že někdo začne prostě okultní symbolika, numerologie. Hranice nejsou, ale myslím si, že v téhleté fázi, ve které jsme, není důležité prostě snášet různé detaily, důkazy a prostě jestli to bylo tak, a jestli to byl prostě jaderný výbuch, nebo tam byly nálože, nebo jestli se stalo to, nebo to, že vlastně si myslím, že není ani pro pochopení těch souvislostí některých důležité to, co přesně se stalo, protože to je v podstatě, já to považuji docela za ztrátu energie, protože kdybych se měl nímrat v tom, nic jiného nedělám a stejně na to nikdy nepřijdu, protože prostě to bych tu utopii musel udělat sám, abych na to přišel. Jo? Že to jako není, to víš stejně jenom ty, co to udělá, my se to nikdy nedozvíme úplně tak, jak to proběhlo. Ale myslím, že je důležité jako nějak najít tu hranici i pro své duševní zdraví, že jako teď člověk do toho může tomu propadnout, když říká, bylo to tak nebo tak. To opravdu zatěžující a nikam to úplně nevede, odvádí to pozornost, protože myslím, že pro nás je důležité, abychom se, jako pro všechny lidi obecně je důležité, abychom se zabývali třeba svými životy, jak je dá do pořádku, jak nějak si zamést před tím vlastním prahem, jak dá do pořádku rodinné vztahy a prostě naše slabá místa a tak dále. A tohle to by mělo být jenom vlastně sloužit to zabývání se těmi různými událostmi ve světové politice a tak dále, jenom pochopení toho, jak fungují ty principy. To znamená, třeba když jsem stál ten seriál 11. září, tak mi nešlo o to, abych tam nějak prostě spekuloval, dokazoval to, co se stalo. Ale spíš jako snes nějaké argumenty pro to, co se určitě nestalo, že to myslím, že je nosnější. Jo, protože pak už říkám, tam už někdo říkal, letadla tam nebyla, byl to hologram, ty různě, pak už se dostaneme do vesmíru a to už je konec, jo, to už se nikam nedobereme. Ale abych odpověděl vlastně na ten váš dotaz, spousta těch konspiračních teorií jsou, jak říkáte, obtížně dokázatelné, jsou to v podstatě někdy i jako úsměvné záležitosti, teď se tam míchají kazuruškami, je to... Tak často je asi práce, který se říká kontraintel, jako... Jo, tam se, oni tam vypouštějí různé ty, pak se ukáže, že to je kachna. Prostě, že to byla kachna, takže s tím se znevěrohodní vlastně jakákoliv pochybnost o tom, co se děje, nebo o tom, co se děje na té scéně, jakoby těch nevěřících Tomášů. Takže jako já myslím, že vůbec nemá cenu to studovat takhle do detailu a že fakt spousta těch věcí jako mě nebaví se tím zabývat, nebaví, prostě to 11. září mě bavilo, protože tam je nejvíc materiálu pro to, jak vlastně odhalit, jak ukázat ty principy té mediální manipulace, ale jestli jako stál zatím ten a ten, nebo to není možná podstatné. A je to i v těch jiných věcích, že pak člověk se zabývá tím, co kde kdo řekl a kdo je větší darebák, ale už se nezabývá vlastně svým životem a tím, co je opravdu třeba důležité. Takže si tak. Co takový ten útok na Pentagon nebo něco takového? Jo, to je taky vtipná věc. No jako v úvozovkách. Ale zase, jo, a tam údajně narazilo jakoby jedno z těch 4 unesených letadel, ale jako ta díra v tom baráku byla jako asi tak 6x menší než rozpětí toho letounu. A hlavně, jako když se podívá člověk na fotky z toho dne, jak na zahradě pobíhal Donald Rumsfeld, tehdejší ministr obrany, a nosil tam ty trosky, měl nějaký pohozený sedačky a nějaký kusy plechu, ale jako letadlo prostě zmizelo. Pak, že 80 kamer zabíralo Pentagon a vlastně použitelný pak všechny zabavili a jediný záběr na tomto letadlo nebylo, tam byl jenom nic a pak výbuch, takže to, jako ten břík, ale to je jedna věc, která je na tom samozřejmě divná, a ta druhá je, že ta raketa, nebo říkají letadlo, nebo cokoliv, prostě, co tam vybouchlo, tak vybouchlo v místě, kde bylo učební oddělení Pentagonu,
A 10. září 2001 v televizi ministr obrany Donald Rumsfeld rozšafně přiznal, že se mu jaksi z rozpočtu někam zatouvalo 2,3 bilionu dolarů a to už asi nikdo nenajde, že prostě je v tom asi nějaký nepořádek, ale co se dá dělat, no a 11. září vlastně narazilo to do toho místa, kde byly ty dokumenty k tomu, takže to už jako super, no tak stane se. A já jsem dělal rozhovor vlastně s loni s kongresmenkou americkou, teď už bývalou Cynthia Anna Kinney, která vlastně 12 let strávila v kongresu za demokratickou stranu v době, kdy byl prezidentem Bill Clinton. A ona byla jedna z těch prvních odvážlivců na té vysoké úrovni, protože ono jako je rozdíl, pokud začnete psát nějaký blog a začnete prostě zpochybňovat oficiální verzi 11. září nebo čehokoliv jiného, jako neznámý člověk, a když to uděláte jako kongresmen nebo prostě politik, jako to myslím, že je fakt jako trochu jiný level, protože na ně jsou úplně jiné tlaky a tam se hraje úplně jinak. Takže ona opravdu do toho šla a začala to zpochybňovat. V konce mi říkala, že byla na té tiskovce, kde to Rumsfeld oznamoval, že se mu ztratilo z rozpočtu Pentagonu 23 bilionů dolarů, tak ona se ho pak ptala na té tiskovce a on říkal, no je to proto, že počítače v Pentagonu spolu špatně komunikují, to byla jedna věc. A druhá věc, kterou je pověděl, byla, že Amerika si to může dovolit, tuto ztrátu 22,3 bilionů dolarů. Tak ona říkala, já jsem z toho byla v šoku, ale začala jsem prostě nějak potom se pídit a samozřejmě, že jsem nevěděla na začátku, že to je lež, ale zjistila jsem, že v té oficiální verzi jaksi nic nesedí, ale vlastně to, čemu začala čelit Cynthia McKinney potom, tak to bylo docela drsný, protože to bylo stalking, vyhrožování a hlavně obrovská mediální kampaň proti ní. To znamená, že to jako opravdu nebyla úplně pro ní legrace, ale jako říkala, že prostě Rumsfeld, že se smál jak sluníčko, prostě 23, no ztratili se, no, co udělal, nic, prostě byl v pohodě. Tak říkám, bouchlo to zrovna tam a taky se tam jako na potvoru vlastně vyšetřovala existence černého fondu Black Eagle Trust, který byl založen 20 let před 11. zářím vlastně na boj proti, nebo na rozpad Sovětského svazu, jak to říct, prostě byly to peníze na to, které měly v podstatě zaútočit na rubl a podkopat ruskou ekonomiku, sovětskou tehdy ekonomiku tak, aby se dala levně skoupit jakoby po částech vlastně ten ropný průmysl, tak dále, ty vlastně klíčové strategické podniky. A vlastně byly na to vydány dluhopisy, které zase byly financovány z nějakých jiných věcí. Teď nevím přesně co, ale taky jsem o tom psal, dá se to dohledat. No a nějak 11. září se blížila vlastně splatnost těchto dluhopisů. Asi za, myslím, 200 miliard dolarů. A nějak ty dluhopisy zrovna byly vlastně ve firmách jako Cantor Fitzgerald, který si byli v tom ve věží světového obchodního centra, tam narazilo přímo to letadlo a vlastně Pentagonu v tom té části, kde narazilo to cokoliv dalšího, tak tam se ten Black Eagle Trust Fund vlastně vyšetřoval, takže tam těch věcí potom je víc a víc a když do toho člověk pronikne, tak se tam vlastně těch důvodů, jakože říkají, takže vy chcete říct, že to celý udělali kvůli tomu, že to bylo třeba pojišťovací podvod, říkám ne, vždycky nedělali se přece věci z jednoho důvodu, ale když už se dělají, tak se z toho přece jako každý tam má trochu, takže tam se může různě jakoby těžit z těch věcí, ale těch důvodů, proč se to dá udělat, je spousta a vždycky se dá na tom vytěžit maximum. Takže Pentagon samozřejmě je velice, velice pofiderní. Ještě kdyby letělo to letadlo do toho Pentagonu a mělo tam narazit tak, jak narazilo, tak tam je obrovský problém tím, že vlastně ten vzdušný prostor kolem Washingtonu, myslím, že se jmenuje nějak Washington Bravo Airspace, tak vlastně, když se blíží někdo do toho vzdušného prostoru, nějaké letadlo, tak musí mít fungující transponder, musí se hlásit a pokud v podstatě neodpovídá nebo není na té frekvenci, kterou přidělí ti letoví dispečeři, tak vlastně není v
vpuštěno vůbec do toho prostoru, tak je tam standardně vzlétnou ty stíhačky, které hájí vzdušný prostor a buď ho nějak jakoby doprovodí, nebo když prostě nereaguje, tak ho se střelí. To je standardní procedura. A pak je tam ještě jedna užší oblast v tom vzdušném prostoru, to je P-56, je kolem, se jmenuje téma, washingtonský kapitol. Kapitol, tak tam vlastně v té době, kdy by to prolétávalo, tak tam by muselo vlastně samozřejmě být nejpozději tam jakoby sestřeleno automaticky. Takže tam by to taky nějak úplně nemohlo do té nejstřeženější oblasti na světě nějak jako proniknout, takže to je další věc. A co ještě tam stojí za zmínku, je, že vůbec jako úloha toho obraného té obrany vzdušného prostoru 11. září, to myslím, že to už pak přerůstá do roviny jako, já nevím, grotesky nebo něčeho, že vlastně věci vemte, že vlastně stíhačky mají hájit vzdušný prostor a oni 10. září prostě lítali si někde nad Atlantikem, jedna část, druhá část nad Aljaškou, protože souběžně probíhalo několik vlastně protiteroristických cvičení. A ta cvičení vlastně měla za úkol simulovat, jak by Amerika reagovala, kdyby na ní zaútočili teroristi. A asi 200 cvičení vlastně se zaměřovali na to, co by se stalo, kdyby napadli vlastně letecký vzdušný prostor. Jinými slovy, probíhala cvičení toho dne, takže když nastal ten opravdový teroristický útok, tak vlastně půlka těch lidí absolutně netušila, která by těch dispečerů, těch lidí, kteří se toho účastnili, prostě proto, že si mysleli, že je to součást toho cvičení. Oni samozřejmě neřekli, co se bude dít a tak dále, takže oni se to tam jakoby šmerovali a vlastně když jim říkali, že se děje to a to, tak řekli jasně, super, a hráli si jakože je to to cvičení, jo, což je jako samozřejmě úplně taky bizarní záležitost. A takovouhle moc, to je státní převrat už potom? To není státní převrat, ten to prostě už to už je... Zase jsem se na to ptal té kongresmenky McKinney a ona vlastně mi řekla, jo, Amerika byla už dávno vlastně unesená a vlastně nad tím státem, nad těmi volenými zástupci vlastně funguje ještě jedna vrstva, a kterou ona velice jakoby přiléhavě označovala jako skrytý stát. Nebo oligarchie. Je to prostě těch myšlenek, teda těch pojmenování, může být mnoho, ale mně se ten skrytý stát líbil v tom, že je to opravdu ta vrstva, která nějakým způsobem má větší moc než ministři a tak dále. Ona mi říkala, ta Cynthia, že v podstatě kongresmeni nemají absolutně žádnou moc, že tam byli jenom jakožto statisti, že většinou se starají jenom o to, kdo jim zaplatí kampaně, jenom plní nějaké prostě jakoby tu oficiální linii, ale že ve skutečnosti nerozhodují ti kongresmeni už dlouhá léta o ničem. A já jsem se jí ptal, kdy to zhruba začalo, tento únos americké demokracie nebo něčeho takového. Tak ona říkala, že neví, ale že existuje na to téma jeden velký odborník, Peter Dale Scott, který ten skrytý stát zkoumá, a ten to přizazuje někam, jakože v 60. letech už to bylo. John F. Kennedy, jeho vražda, on chtěl právě se postavit některým praktikám tohoto skrytého státu, například vydal rozhodnutí, které by vzalo možnost emitovat, vydávat americkou měnu federálnímu rezervnímu systému, tomu bankovnímu kartelu, nesprávně označovanému jako centrální banka, a chtěl, aby vlastně vydával dolar ministerstvo financí, což by tak nějak dávalo smysl, ale potom ještě téhož roku, kdy byl zavražděn v roku 63 Kennedy, tak on měl jeden velice slavný projev na půdě americké univerzity, kde mluvil o Pax Americana, o tom americkém jako
militarismu, o tom, jak vlastně křestí pořád Amerika zbraněma, že to v zájmu té lobby toho zbrojního průmyslu, a on o tom mluvil, že Amerika musí přestat s tímhletím a musí jakoby mluvit s těmi ostatními a nesmí to řešit všechno silou, takže myslím, že se mi vlastně tak nějak sečetlo, že v tom Dallasu prostě dopadl tak, jak dopadl, ale tam už vlastně jsou ty souvislosti toho skrytého státu, kde například ten Peter Dale Scott si všiml, že vlastně mají všechny ty události, kde byl zapojen ten skrytý stát, kde táhl za nitky, tak, že mají společně například to, že byly vypnuty ty oficiální komunikační systémy, které se potom dají dohledat, nemyslíme ty tajné a zabezpečené linky, to je normálka, ale ještě něco vlastně zatím. Takže například toto 11. září pak se zjistilo, že veškerá komunikace probíhala z tunelu u prezidentského bunkru, který jako není potom možné vůbec vysledovat, kdo udělal jaké pokyny a tak dále. Byli tam Dick Cheney, Rumsfeld, všichni těhleti typkové. A Dick Cheney nebo Donald Rumsfeld už měli vlastně, už byli napojeni na ty události právě okolo toho Kennedyho. Samozřejmě byli v jiných pozicích než jako ministři nebo viceprezident, ale byli jako už v těch strukturách. A vždycky, když se něco semlelo takového, pak to bylo třeba Irán kontra, tam zase bylo napojení CIA na pašování drog z Nikaragui a z těch různých států, tak zase tam byli tihleti. Takže tam jakoby jsou pak, je tam jistá kontinuita tohoto skrytého státu, ale myslím si, že to 11. září je ten zlom, kdy to prostě začalo být tak nějak markantní a kdy se pak začaly ty věci spojovat dohromady. Máme nějaký skrytý stát i v Evropě? On je globální, takže to není, jako Amerika, ty se to týká jako v rámci toho, že to je jako nejdůležitější země, jak si ta supervelmoc, ale ono ty mechanismy, nebo to je tak propojeno, že jako takhle. Důkazy nejsou, ale řekl bych, že člověk, kdyby sledoval jakoby některé rozhodování, například na té úrovni Bruselu a tak, tak jakoby tam už tak nějak se to tak jde skládat dohromady. Ale není třeba si myslím propadat skepsi, nebo jakoby mě často pak říká, jako strašíte lidi, říkáte hrozné věci. A já neříkám hrozné věci, já podpisuju tak nějak ty věci, které se dějí, a já to nemůžu, že jsou ty věci hrozné. Ale jakoby to nevidím právě jako v tomhletom nějak pesimisticky nebo jako negativně, já to naopak vidím pozitivně v tom, že aby se člověk hnul z místa nebo aby vůbec jakoby mohl něco měnit, tak napřed by měl vědět ty principy, jak ten systém funguje, co se děje, protože ono je pak jako velmi krásné říkat si, budu volit jinak, budeme si vypisovat referenda. Jo, fajn, ale měl bych vědět, že pokud bych si od toho sliboval příliš, že budu hořce zklamán, ale pokud budu vidět, že pravděpodobně nic jakoby nezměním na této úrovni, to znamená, spousta lidí by chtěla měnit svět tím, že jako bude dělat revoluce a tak, ale vzpomením si, jak dopadly taková ta hnutí, jako třeba Occupy Wall Street, která se tak slibně vyvíjela. Ono to fungovalo do doby, než to hnutí začal financovat George Soros a jeho Open Society Fund, protože pak spousta lidí, jakoby, on to udělal geniálně, protože pak ty lidi, ty, co to chtěli měnit, tak to hnutí pro ně ztratilo úplně jakoby věrohodnost a pak se to jakoby utápí. To je ne vždycky, ať uděláte cokoliv, tak když se vám to tam jakoby naboří, rozštěpí, tak pak vlastně nic se jako moc nepohne s tím, ale já myslím, že právě není účelem nás tady, jak si tady zapovídáme, nebo vůbec občanů, jakožto jednotlivců, aby tady bojovali proti skrytému státu a tady rozkládali oligarchie, to by tak nějak, jak se to říká, hlavou zeď neprorazíš, ale my ani bychom neměli začínat jako někde od bodu C, D, E, F, ale od bodu A. A jako co tak nějak bychom mohli my jakožto jednotlivci udělat, no tak jednak pochopit aspoň ty základní věci, jak fungují,
zabývat se svým životem a jít příkladem tím, že se tak nějak budeme řešit my ty svoje věci a tak, protože pak už automaticky, když ty ostatní uvidí, že my jsme se někam mohnuli z místa, děláme ty věci, které nás na to něho baví, jak bych tak řekl, zrušíme si v tom systému tak, jak můžeme a tak, tak oni pak automaticky se přidávají nebo vidí to a mají možnost jako nějak si říct, hele, teď říkali, že Magor, ale on tak úplně nepůsobí, teď říká věci, které dávají víc smyslu než ty, co říkají lidi o něm, že je Magor, tak jo, že ty, každý si, vždycky silou se to ne to, když pak teď budeme svolávat ty revoluce a tak, tak dopadnou ty revoluce jako všechny předtím. Špatně, ale proto v tom vidím tu naději, že stačí tak nějak si ty věci poskládat, připustit si, že žijeme v komplikovanějším světě nebo v méně příjemném, než by se nám líbilo, než bychom si v 90. letech při tom Mejdanu konzumním a jako otevírání se světu tak mysleli, ale to přece není důvod k té skepsi. Důvod k té skepsi by byl, kdybychom si všichni dále namlouvali, že je všechno v pohodě a ty věci se děly bez našeho vědomí a za našimi zády. A manipulovala se s námi víc jako úplně jednoduše než předtím. Takže já to vidím jako spíš základ nebo ty první kroky, kdy si pochopím nějaké věci, které jsou důležité a už se tam nebudu babrat, ale už budu s tím počítat a už budu žít co nejsmysluplněji nebo nejlépe, jak bych v rámci tohoto světa mohl. Nebo tak, tak to bych řekl, že jsou ty cesty. No při té pravdě se většinou je ke stejným závěrům. Můžeme mít třeba různé úhly pohledu, ale ten závěr je stejný, pokud jdeme po pravdě, po faktech. Jak se k tomu postavit a co dělat? Nebo jak se k tomu postavit? Taky byly takový jako období, kdy jsem si říkala, přihlásím se jako dobrovolnice, půjdu někam na Ukrajinu, nechám se tam zabít a pak si říkám, proč jako... Je dobrý třeba přidávat se k různým společensky prospěšným spolkům, hnutím, jo, k těm aktivistům, kteří jdou za tou pravdou. Pokud tyhle ty spolky hnutí neexistují nebo nefungují v tom odvětví, kterému třeba já rozumím nebo vy rozumíte, tak můžeme založit nový. Je dobrý decentralizovat, protože je prokázaný už hodně dlouho, že centralizace, globalizace, že je jeden velký nesmysl, že to prostě nefunguje. Teď nastává zase ta doba decentralizace, že tady ten socioekonomický systém se hroutí a s tím samozřejmě souvisí všechno. Takže ano, zapojovat se do různých těch komunit a především možná bych se ani nebabral tolik v minulosti, když minulost je důležitá především proto, že je potřeba se z ní poučit, což většina lidí nedělá, nikdy nedělala a doufáme, že jednou bude, ale je důležitý se zabývat třeba futurologií, to znamená tou budoucností. Jo? Spousta lidí třeba neví, kudy, jak z toho ven, že je nenapadne co a jak, ale jsou tady i jiné možnosti. Jo? Třeba ten socioekonomický systém založený na oligarchii nebo na financích, na korupci, na úvěrech, což je vlastně největší podvod v historii lidstva. Jo? Nechci říct v historii kapitalismu, ale v historii lidstva, od té doby, co to vzniklo, tak úvěr je vlastně podvod, kde ten funguje v podstatě tak, že já si půjčím 1 000 000 korun a banky, oni začnou existovat, jo? Ono to funguje virtuálně. Jasně, můžou buď virtuálně, že mě předpíšou na účet, nebo peněžně, že vytisknou ty peníze, ty banky z ničeho, jo? Ty konečné banky z ničeho. Jenže problém nastává v době, kdy já, nebo kdy po mně ta banka začne chtít úrok. To znamená, půjčím si 1 000 000, banka chce po mně 1 600 000. Těch 600 000 ale už nikdy nikdo nevytiskne, nikdy nikomu nepřipíše na účet, tyhle peníze neexistují a ani existovat nebudou. Ten dluh. Se soudil úspěšně s argumentem, že jako nemovitost jeho bance nepatří, neboť banka ty peníze neměla prostě. Takže jaká jasně, nemovitost? No ne, ale já jsem jenom tím ještě chtěl říct, že mi to trošku vypadlo, co jsem v té souvislosti chtěl říct. Jako úvěry. Že to, úvěry, no, že... Je to největší podvod? Vypadlo mi to. Něco jsem v tom smyslu chtěl ještě doříct, ale vypadlo mi to. Nevadí, no, nevím, že jsem řekl.
se zabývat tou futurologií. Že je potřeba se zabývat, to není ono, ale to nevadí, je potřeba se koukat dopředu, zabývat se futurologií. Například existuje, já tady nechci mluvit o nějaké konkrétní propagaci, ale můžu nastínit alternativní systém, který už dlouho existuje, jmenuje se to ekonomika založená na přírodních zákonech a zdrojích, což je v podstatě bezpeněžní společnost, plně decentralizovaná, která jde s dobou, kde se dbá na tu plnou automatizaci, je tam rozvinutá energetika, je tam racionální školství. Jo, je v podstatě na to existují dokumenty, které mají třeba hnutí Zeitgeist, má v podstatě hnutí Zeitgeist má i orientační příručku vědecko-technickou na tohleto téma. Největší problém byl ale přechodný období, jak do tohohle systému přejít, protože hnutí Zeitgeist ani tolik nezabývá přechodným obdobím, jako spíš tím výsledkem, tím, jak by to mělo fungovat, ten systém, ve kterém vlastně je blahobyt pro veškerý lidi. Jo, tím chci říct ale, že je opravdu ztrátou času možná bojovat proti oligarchům nebo proti těm lumpům, protože toho vlastně nedocílíme ničeho. To, co lidi neradi slyší často, je to, že tyhle ty lidi, oni za to v podstatě nemohou. Oni jsou sfanatizovaní, oni jsou nevzdělaní, tyhle ty lidi. Oni neví, čeho se dopouští, oni jsou nemocní. Takže tady je potřeba vzdělávat tu společnost, aby ta společnost tohleto odmítla, ne aby proti ním bojovala, to nemá cenu, ale aby toto odmítla a jakmile se docílí v podstatě té minimální kritické menšiny vzdělaný, což je odhad statistický, vědecký, na to jsou vědecké studie, třeba v té příručce, nebo v té příručce nejvíc, těch je 10% zhruba. Těch, no jasně, těch, než dojdou zdroje. Než dojdou zdroje planety, tak potom vlastně ta společnost už se přidá, vždycky to tak bylo, že ten zbytek té společnosti se přidá a pak můžeme, nebo půjdeme tou cestou toho vzdělání. To je vlastně budovat jiný hospodář. A co se týče toho systému přechodného, tak teď vzniká nový projekt, jmenuje se to Copiosis, což je vlastně jeden, nechci říct člen nebo příznivec hnutí Zeitgeist, tak v podstatě tvoří takový přechodný systém, který se nazývá Copiosis. Píšeme v podstatě o tom začínají, nebo jsou i o tom spoustu článků na duchdoby.cz, tak kolega Michal Mauser, plus ještě teďka dobrovolník Martin Seidl, tak to překládají plně do češtiny. A ten Copiosis se zdá, že by mohl být formou přechodného období, která se dá už nastavit jako nyní a potom postupně přejít do této ekonomiky. Jo. Tím chci říct, že to řešení existuje a není v tom v někoho trestat, ale v podstatě snažit se ty lidi pochopit, vysvětlit jim to, dovzdělat je, odpustit jim to. Ty lidi totiž proti nám budou tím víc bojovat a tím víc útočit jako na nás, nebo tím víc se bránit, protože oni budou mít čím dál tím větší strach o to, že my jim něco jako provedeme, že jim to vyjde na povrch, že to praskne, tak oni budou mít strach. A dneska třeba velkou chybou, co považuji za poměrně velkou chybu té alternativy, když to řeknu takhle, tak je defenestrace, jo, musíme je zabít a bude viset a podobně. To jsou takové věci, které když oni slyší, tak budou o to víc proti tomu zbrojit. Ne, ty lidi se musí dovzdělat. To nikam nevede a tak. Ještě jenom si můžu vlastně doplnit, že co je největší nebezpečí, co si myslím, je právě ta, což dělají často i ta alternativní média, jako by ta, která vlastně nějaký naskakují na tu vlnu, jakoby tu protestní, tak a myslím si, že to je právě taky docela nebezpečný směr a to je, jakože vlastně, to nechci, aby to znělo jako hanlivě, jo, to nemyslím to pejorativně určitě lidem, ale bych to měl zjednodušeně popsat, tak je to vlastně ta radikalizace jakoby té lůzy, jakoby té masy. To znamená, že vlastně já budu útočit vlastně, když budu útočit nebo podněcovat mě ty nejnižší pudy, které máme jako by všichni. To znamená ta vztek, agresivita a právě ten boj proti ním, protože za všechno můžou oni, jako by, jenomže tak to není, protože existuje tady taky nějaké vlastně kolektivní vědomí, jehož každý z nás součástí a jako my kdybychom si sáhli do hlubin a tak tam najdeme jako by věci, které taky nebudou úplně příjemné a hezké, to znamená, to není tak, že my jsme ti dobrý a oni ti špatní, jakoby tam je to mnohem ještě složitější, ale když budu jakoby u těch mas vlastně útočit na to, že všechno je špatně a oni, a tady není žádné oni, tady jenom my. Ano. Jo? Protože my se nemůžeme to distancovat, až my plujeme na stejném Titaniku. My nemůžeme nadávat na politiky nebo na ty oligarchy, na ty banky, když vlastně si za to můžeme my sami. My jsme jim dali vlastně my dáváme mandát. Ten mandát, my jsme se vzdali vlastně moci
My jsme se vzdali zájmu o svůj vlastní život a o naše okolí. Ano, tak tam dáváme mandát. A většinou jako asi kvůli nějaké jakoby. Je to tak pohodlnější. Takže jak můžeme my vlastně chtít útočit na oligarchy nebo na ty mocný v úzovkách, když vlastně za to můžeme my sami jako společnost, svým nezájmem, jo, s tím, že... Já spíš vidím, co ještě ten problém v přesouvání toho obrazu toho nepřítele, třeba typicky na ty migranty, že jo, což je cizorodý element, je... který prostě zbuzuje, hnuzuje to. To jsou stejně lidi. No, migranty, ale, tak. Ale to tak. Jsou prostě lidi třeba fakt z té Afriky, který mají IQ 80, jo. Třeba. Když se nahrali nějaký prostě pašeráci, italská mafie a tak dále. A docela mě jako děsí, že třeba vidím, že ty lidi v Čechách jako jasně zaměří tu svoji pozornost na tohle, to je jasný prostě, to je až jako biologický, je to prostě taková infiltrace mýho teritoria. Ale to, že ten problém jsou ty naše vládnoucí struktury, nebo ty tam se jako podívá hrozně jako málo kdo, jo. A to je, já se pak obávám toho, že vlastně ten plán se jako daří, protože ta pozornost se přesouvá, ten konflikt vlastně se vytváří, ta radikalizace té vůzy jako se děje. Vlastně poštvávají jednoho proti druhému. A to prostě vychází jako plán na občanskou válku, ať ono velká, ono velká část té alternativy, která je zaměřena tím stylem, takový ty různý demonstrace a podobné agresivní tábory, tak to je celý taky provokováno právě z této strany, aby se tato jako strana... Ale ty lidi nemají co ztratit, oni třeba pak jako žijou v takovém napětí, že je na to video krátký. Někdo drcnul, tak jako... Škrtnou se ona třeba konkrétně, tato migrační krize, to se o tom mluví, jak je to složité, ale je to velice jednoduché. Řešení je naprosto primitivní. Pokud je problém v té dané zemi, tak není to o tom, že se to vyřeší rozposílání prostě všech těch lidí mezi nás tady a teď vlastně budování toho problému. Kdyby třeba Evropská unie fungovala tak, jak by měla fungovat, tak správně to je tak, že ty lidi zůstanou v těch zemích, kde jsou a my jim pomůžeme v jejich zemích. Protože to by třeba stačilo, kdybychom jim přestali v jejich země bombardovat. To by stačilo bohatě, protože to je taky právě krásný. Je vlastně ta, především teda, ona se hodně mluví o té Americe, protože on to jde opravdu z těch stran NATO a podobně, takže prostě hold. Musím to tak říkat, hold Amerika, musím to tak říkat, ale nejvíc oligarchů je tam odtud, proto se to takto srovnává, tak tím chci říct, že kdyby je přestali bombardovat kvůli ropě, nerostným bohatstvím, protože ta ekonomika prostě nefunguje, protože ten dluh dělá svý, takže jim to tam prostě kolabuje, vzhledem k tomu, že vlastně ty dlužníci prostě nemají z čeho splácet, tak ta ekonomika prostě se ani nemůže narovnat, ty banky to nedostanou, oni chtějí furt víc a víc. Americké akcie jsou na svým historickým maximum. No, tak teďka... No, tak to znamená, že je to fakt špatný. No, ale teď mi zase vypadlo, co jsem chtěl říct. No, že ty zdroje a to, že vlastně tohle ta neokolonizace, že se vlastně jakoby ničí ty státy v rámci nějakých těch, a tím se způsobují jako další problémy, jako by ta migrační krize. No, zkrátka, kdyby Evropská unie fungovala tak, jak má, tak jim budeme pomáhat těm uprchlíkům nebo těm lidem, kteří opravdu potřebují pomoc tam u nich, formou humanitární. No, proč jsme měli pomáhat, když právě tam byli, jo, už jsem toho, když to bylo vyvolané, když jsme to zavinili, jo, oni se na nás zlobí, na Evropu nebo na Ameriku nebo na cokoliv, za něco, co jsme vlastně udělali. Takže vlastně stejně se vždycky musíme vrátit k nám, k těm koncovým lidem, protože my jsme opravdu, my jim dáváme prostě mandát se takhle chovat. Jo, kdyby jsme byli dostatečně vzdělaní, nebo až budeme dostatečně vzdělaní, tak jim to nedovolíme, nezvolíme si tyhle ty lidi. A nebude se to dít. A hlavně, on k tomu není důvod. Jo? Tady jsem se chtěl vrátit právě k té oligarchii nebo k těm lidem, proti kterým právě ta alternativa často vystupuje. Právě tou formou musíme vyházet v okna, budete viset a tohleto. To je špatně. Oni získávají díky tomuhle tomu strach, nebo vlastně podněcují tu společnost, tu pravou, takzvaně proti ty alternativní, právě v tom, že je ta alternativa jako agresivní. A tam vznikají ty konflikty. Jo? Ale tím jsem chtěl říct ještě něco trošku jiného. Zkrátka musíme to spíš jako, ne jako odpustit, ale domáhat se toho do vzdělávání těch lidí. No, to v té zdraví ekonomice především, ono je irrelevantní vůbec řešit jako nějaké jako vlastnictví nebo něco takového. Je potřeba, aby tyhle ty lidi se dozvěděli, že v té zdraví ekonomice, která je tady pro všechny, že se budou mít dobře i ty oligarchové, i tyhle ty lidi. Že vlastně není důvod, proč proti sobě bojovat. Jo. To proti veškerým lidským půdům. No pozor, půdy. Oni jsou založeni na tom, jakoby nebo.
To je to. Pokud vlastně tím motorem něčím přece jsou jakoby peníze nebo jakoby víc peněz a vlastně ovládat a jakoby řídit ty druhy, tak jako oni jako ty by se jim řeklo, že jako by budou mít hodně, budou se mít dobře jako všichni, tak jako Já bych chtěl trošičku vyvrátit ten názor v podobě pudů z toho, že to máme geneticky daný a podobně. Doporučuji tady na to film Duch doby posun vpřed, špatný překlad je stále kupředu, Zeitgeist Moving Forward, kde se o tom zmiňují vědci, jsou na to vědecké studie, že tohleto jednání není pudový ani genetický, ale je naučený. To znamená, že my vlastně je tady nějaký společenský standard, který nás nějakým způsobem vede, učí, vzdělává, zejména teda ve školství, v konvenčním školství, který nás právě učí, že lidi jsou prostě takový. Není to jednoduše pravda, lidi takový nejsou. Je to naučený, je to takový jako dělení to ostatní. Vybrali si to, no prostě je nám to vtoukaný jako fakt. Ale to je jako s tím, řekněme, s tou důvěrou v ta média nebo tak, když jako od školky nebo od malá, od školky, ve škole, v práci vlastně furt se nám vklouká ten jakoby jeden, vlastně se programujou ty naše programujou fantazie. Jako já jsem třeba, když jsem dělal rozhovor výborný s chlapíkem jménem Michael Tellinger, který byl v Praze takový jakoby svobodomyslný člověk, badatel, výzkumník. A on vlastně od malička právě tohleto nějakoby vnímal, on si tak jako tvrdohlavě stál za svým, takže jako zkoumal hvězdy a vesmír a já jsem se ptal, jako jak odolal právě těmhle těm programům, když mu říkají, tohle neexistuje, tohle je blbě, tohle nedělej, tím se neužíš prostě a nebuď blázen a tak, jsem se zeptal, jak tomu dám, říkal, já jsem neposlouchal nikdy, mě to byla prostě, já jsem si jel svojí a tím jakoby dosáhl toho, že kdyby je poslechl, tak by nikdy nedělal ty zajímavé věci, že zkoumá ty dávné civilizace, jezdí na expedice, vlastně on objevil v Jižní Africe ty megality, co jako je Stonehenge, tak on tam objevil Adamův kalendář, vlastně to jsou obrovské naleziště, kde zkoumá ty technologie, on říká, že ty staré civilizace vlastně žijí úplně jinak a hlavně jsou mnohem starší, než se učí vlastně ve škole, v těch jeho poznatků. A on říkal tam jednu velice zajímavou věc, že právě to programování, to, co nám jakoby říkají, že vlastně pak dělá způsobuje ty psychické onemocnění, jakože nás to vlastně úplně svede z té naší cesty. On říká, že tady nějaké energetické pole kolem nás, na které bychom mohli být napojeni, tak třeba ty staré civilizace byly, nebo jsou na ní napojena i třeba zvířata, že jo. Jo, vlastně všichni ví, co mají dělat, jenom lidi ne. Jo, protože právě ten z toho, že jakoby neposlouchají, on to řekl poeticky, jako neplují v proudu řeky života, jo, a to je ono. Takže nás jak jakoby odvedou, ty dobré víře, ty rodiče, jakoby maminka s tatínkem, prostě jim to zase vysvětlili, jejich maminka s tatínkem, tak nám prostě řeknou, že ne Aneško, jakoby to světlko, který vidíš, to neexistuje. A prostě ty nemůžeš být tanečnice, ty máš moc velký zadek, ty prostě bys měla sedět v kanclu a najít si poctivý zaměstnání, takže prostě půjdeš na práva nebo na medicínu a tak budeš jako šťastná a tak budeš jako se staneš plnohodnotným členem společnosti. No a prostě ty děti to poslechnou, teď si to jenom naučí a lidi to balej do hlavy prostě ve škole, v práci, v televizi, všude. No a pak teď samozřejmě nastává ta klíčová otázka, jakoby jak z toho ven, protože ono, jak tady třeba Martin říkal o těch oligarších, že jako to je naučený nebo naprogramovaný, ano, ale vlastně v jisté fázi, když jakoby je to od nás tak strašně zažerané, tak už je velmi problematické jakoby to změnit, protože už si to ani nejsme schopni uvědomovat, že jsme vlastně v nějakém programu, že ta podstata nebo ta přirozenost by mohla být jiná. A tady v tom může pomoct právě jenom ta osvěta v tom, že právě budou dostávat prostor takový lidé jako Michael Tellinger nebo ty, kteří říkají tyhle ty věci. A samozřejmě pak už je to na každém tom jednotlivci, jestli jakoby bude chtít to vnímat a jestli jakoby najde v sobě tu sílu ty svoje
vzorce vlastně změnit. No a to je dost složité. Jak jsem říkal, ty lidi musí, nebo by měli si zažít ty biosociální tlaky, kdy jim něco vtloukáno, že nějak funguje a když se podle toho budou řídit, tak to bude fungovat. Oni se podle toho potom řídí, ale ono to stejně nefunguje. Jo. Takže jo, vy třeba v nějakém podnikání nebo v nějaký branži a podobně. To mi připomíná jako třeba, když slon vyleze na strom a teď se na ně všichni dívají a co děláš na tom stromě? Když to nejde, seš slon. A slon odpoví, aha, to jsem nevěděl. Jo. Něco v tomhle tom smyslu. Ale ono jde o to, že opravdu jako začíná nás programovat v podstatě od první třídy základní školy. Jo? Třeba o těch dětech, o tom taky často si mluvil, jo? Že děti chtějí všechno zkoumat, všechno vidět, všechno si osahat, všechno vyzkoušet, všechno super, než přijdou do školy do první třídy. Sedni si do lavice, se tady, mlč, poslouchej. Ani se nehni. Poslouchej. Jo, krásná písnička od Mirá, že jsem dítě robotí. Jo, to doporučuji, to je naprosto k věci. A oni od té doby jsme programovaní, až třeba minimálně do těch 18 let, než jdeme ven. A někdy je velmi těžké poslechnout si ty informace, jak to vlastně může být ve skutečnosti, a teď dochází k tomu deprogramování. Takže mnoho lidí potřebuje stejnou dobu minimálně třeba, nebo podobnou dobu, jako byli programovaní, tak teď ta podobná doba je potřeba k deprogramování. A, deset let si vysosávám z hlavy ty imprinty, jako prostě ideál mučednice třeba nám to představovala. Takže já když si představím jako to náboženství jako v tom ještě ostřejším třeba ruchu, tak to podle mě to si nedokážem vůbec jako představit, co ti lidi mají v hlavě. A je to, vyžaduje to obrovské nasazení, jako změnit to smýšlení. A mnoho lidí třeba si radši jako zvolí tu sebezáhubu, protože je to příjemnější opustit sektu nebo opustit systém, to je otázka jenom těch nejsilnějších prostě jedinců. To je v podstatě jakoby dynamický výkon a když si někdo vlastně spočítá ty jakoby náklady nebo tu námahu na to co změnit, tak prostě třeba někdy radši jako rezignuje, protože jakoby to je tak strašně těžký, jakoby vlastně opustit vězení. Na tohle pomáhá minimalismus. A hlavně, jakoby ono pak jako jasně, pak třeba opravdu si řekne, jako chci to změnit, tohle mi nevyhovuje, nebo už takhle dál nemůžu, tak jakoby risknu to a budu se to snažit změnit. No a jenomže pak to začne dělat a zjistí, jako, že je to ještě jako mnohem těžší, než to dělal, protože ta cesta není rovná, ale je dost jakoby trnitá. A hlavně, když už byl třeba aspoň takhle, jsem to pozoroval jakoby u sebe, když se snažím jakoby nějaké ty programy jakoby měnit nebo zbavit, tak jako teď člověk si myslí, že už jako, už na to přišel, že udělal jakoby jeden krok, ale pak zjistí, že jako vlastně je to v něm daleko ještě horší, nebo teprve se poznává jako ještě, že to je jak, já nevím, prolezlý, skrz naskrz, takže najednou jako nějaký trichtýř, jako že teď pochopím jednu věc a teď se na mě vyvalí prostě mnoho těch ještě jiných věcí, takže mě to není takový to, že to jako rozhodnu se, udělám to, vyřeším to, hotovo, pohoda, štěstí. Ne, je to cesta, takže ta cesta... Ta cesta jako nekonečná, na kterou je vlastně důležité vyrazit, ale ne ta očekávání, že to všechno půjde hned a že dojdu do cíle nějak brzo, možná někdy jo, ale myslím si, že prostě ta cesta sama o sobě je stejně zajímavější a dobrodružnější, než vlastně se ani nevydat jenom proto, že je to těžký, nebo že nám řekli, že to nezvládneme, nebo že pochybujeme. To předpokládám základně, že člověk je schopen odsunout okamžitý uspokojení a je schopen vyvinout nějakou sebedisciplínu. My jsme tak strašně tlačený jako do té kultury toho instantního uspokojení. Že pokud politik něco přislíbí, pokud prostě závěrečná pilule, medicína něco přislibuje, že jo, nebo jakýkoliv prostě konzumní produkty, nebo třeba nějaký poklesný formy spirituality, teďka je to hodně lepší. New Age, ten se říká prostě neučí techniky, to znamená, jakoby, máme pro vás skvělou techniku,
která vás jako vystřelí minimálně do kosmu. Takže prostě naučte se tohle a budete šťastní a prostě dělejte to a to, ale takhle to úplně není. A vy jste třeba mluvila o tom katolictví, že jako, to mě vždycky fascinovalo vlastně, že v těch náboženstvích je spousta skvělých věcí, vlastně všechna říkají v podstatě totéž, jo, když je to, a všechna říkají skvělé věci, ale pak to přeroste zase v nějakou právě doktrínu nebo, jak říkáte, sektu, nebo v to ovládání těch jakoby lidí, ale my přece nemusíme se přiklánit tomu, my přece nemusíme si dávat ty trička, jako budu buddhista nebo budu katolik, nebo to, co třeba zkusit jako vzít si z toho ten průnik, jakoby když říkají vlastně všechny ty věci přesně podobně. Že bude na vaší straně, že je fakt nějaký úsilí. Já jsem vyrostla v katolictví, 8 let jsem působila v Nileč jako guru v podstatě, jako učitel těch seminářů. A takže o náboženství vím jako svoje ze všech stran. A prostě tam jde vlastně, když to řeknu hodně asi ošklivě o to, že to náboženství nebo i ty kulty, jakoby parazitujou na našich osobnostních slabostech. To je hezky řečeno. To jsem to řekla jako jemně, protože když by se dalo říct, že oni jako je pěstují a oni jako potřebují ty lidi, kteří vlastně jsou slabí, kteří jsou ovladatelní a kteří prostě jako ty peníze cálujou. A pak jako jediné, co je možné, tak je ten systém vlastně opustit úplně. A jako není možné, ale vinit jako ty, já nevím. Církevní hodnostáři nebo šarlatány, protože ta poptávka je na mě úplně jako stejně. Ty lidi vlastně nechtějí jako nic jiného než ten instantní. Všichni dělají to, na co jsou zvyklí. A to, co je pohodlný, to, co je pohodlný. Takže vlastně pondělí až pátek, ordinace v Růžové zahradě, ale po práci, v sobotu úklid, v neděli kostel. No v neděli třeba seminář, že jo, o zpřízněných duších a o tom, jak jo, se svět převibrovává do nový dimenze, protože jo, když se jim podívá na dosah, tak prostě jako spousta lidí reaguje tím únikem z té reality, že prostě je to pro ně nesnesitelný a oni vám pak metodou tváří, ty seš negativní prostě, ty si to vytváříš svojí myslí, jako žádný problémy tady nejsou, jo. A já prostě na ten Facebook ty motivační citáty, jako to tam sypou, teďka si vás vyndají z přátel a To mi říkal David Pike, což je takový jakoby velmi svérázný člověk, který právě, ono to souvisí s tou mediální manipulací, to bych možná ještě na závěr, už budeme tak jako asi pomalučku končit. Ale tohleto bych ještě možná nadhodil, protože to opravdu stojí za to, že to je člověk, který dělal právě v mainstreamových médiích. On byl slavný sportovní redaktor právě televize britské BBC. A on, jako lidi ho plácali po ramenou, všichni ho znali, prostě byl celebrita národní, až do chvíle, než se vydal hovořit do jedné celostátně sledované populární talk show, kde začal mluvit o Kristově vědomí, o tom, jak planeta dostává zabrat a tak dále. A prostě jako v roce 1991, což to bylo docela, jako to bylo docela hlubá, protože takových lidí a zdrojů a informací, ze kterých dneska čerpáme a které se můžeme opírat, nebylo. A takže samozřejmě stalo se, co muselo. Všichni se mu vysmáli. Moderátor, ten dostával záchvaty smíchy a prostě on říkal, jo, oni se vám smějou. A prostě úplně se jako, to byla mediální poprava přímém přenosu. Takže David Icke 7 let nemohl vylézt ze svého domu na ulici, aniž by se mu neposmívali někdo nebo tak, že on si prošel fakt jako tím očistcem. Ale pak říkal, když na to vzpomínal jednu skvělou věc, říkal, umožnilo mi to zbavit se strachu z toho, co si o mě budou myslet ostatní. A to je ten klíč. Mm-hmm. Prostě sice to bylo nepříjemné, ale jemu to pomohlo. A říkal, no co, tak si budou mi říkat, že jsem blázen, ať to říkají, tak jsem blázen, mě to je jedno. Jo, ale že si dal tu vnitřní svobodu, právě tímhle tím, čím prošel. A teď zase on skvěle mluví právě o těchto programech.
A taky mluví o tom, že o těch sluníčkových lidičkách, kteří právě z té New Age oblasti, kteří říkají prostě třikrát poskočíme na levé noze před spaním, budeme meditovat s polštářkem, být spaným pohankou, uděláme tři mantry a osvícení je zase o krok blíž, tak tito lidé mu říkají, že je negativní samozřejmě a že jako je hrozné, o čem mluví a tak. A já jsem se na to ptal a on v rozhovoru říkal, co je pro Boha negativního na tom vědět, jak tenhle svět funguje. To je přece základ k tomu, abychom se mohli vůbec jakoby někam pohnout, někam odrazit. Napřed musím vědět, s čím mám co dočinění a potom můžu zpřádat plány, jak se z toho nějak jakoby dostat. Ale když to nebudeme vědět a budeme si tady prostě meditovat a kouřit indiánskou dýmku míru a jako za našimi zály se budou dít ty věci globalizačního charakteru a různé prostě transatlantické a jiné dohody, tak tím jako jenom se vzdáme bez boje, to vlastně ulehčíme. Ale pokud budeme jako vědět to, akceptujeme to, pojmenujeme si to, ty problémy si řekneme, no tak už jenom tím, že o nich víme, tak už na nás ta manipulace a tato indoktrinace nebude prostě tak působit a už tím to měníme. Jako my ani v podstatě jako nemusíme nic dělat a jakoby, jít s tou revoluční, s tím revolučním praporem a pak prostě, jak se říká, proti zdi hlavou, ale už jenom tím, že to budeme jakoby vědět, říkat si to, tak ty programy na nás nebudou fungovat, ty jednoduché manipulace. A jenom tím, že to bude víc lidí vědět, tak to bude fungovat. Ale žádné ty recepty jednoduché a už vůbec nefunguje to vyhýbání se negativity. Samozřejmě, když to přepískneme, jako kdybychom si tady začali říkat, jak to tak, jakoby úplně ty nejdrsnější věci, které to tak, prostě pak se uvrhneme do společné deprese a můžeme si to jít hodit. Takže to, jakoby my musíme najít nějakou tu míru, jo, kdy jakoby je třeba vyvažovat, kdy potřebujeme i ty, nejenom ty tohle je hrozný, tohle, ale i ty příklady těch lidí nebo těch témat, která nás nabijou a která nám dají tu motivaci nebo odvahu pokračovat v tomto pekle dál, tak to samozřejmě jako musíme si nějak vybalancovat, ale jako tím, že se těm věcem vyhneme a budem tady prostě ve světě plném odpadku si říkat, že prostě osvícení se blíží a problémy neexistují, tak tím jenom ten pád potom na zem bude tvrdší z toho obláčku. Já jsem četla takový názor na Facebooku, že když si dáte denně 10 piv, jako, tak nebudete věřit na ty konspirace. Jo. A bůžty a... To nebudu už věřit ničemu, protože prostě zemřu a zemřu na cirhózu jater, že jo. Ale, a mozku. Ale jo, říkám, pro některé je řešení, já jsem tak jako chtěl říct, že před sebou a před tím se tady neutečeme. Takže tím bych možná asi už to pomaloučku zakončil a ještě možná, kdyby někoho třeba zajímalo něco, nevím, ještě třeba z těch médií, jako z toho cirkusu nebo procesu, tak to bych třeba ještě odpověděl a pak bychom se rozešli do svých domovů spřádat plány na změnu. Zavolám Putinovi hned, až přijdu domů. Tak jo, tak děkuju.